go. There's no doubt. Gotta get out of this small town. You took my heart from me. Now you're everywhere I see. Set me free. Let me fly. Let me find new kinds of highs. We're just wasting here, waiting for another year. We both know the score. We've been here once before. So many words unspoken. You took my heart, it's already broken. You don't have to wait. I can take the pain. I will surrender. Let me go on a new adventure. Zdravím lidi, vítám vás na dnešním livestreamu ze hry Shakes and Fidget a už v první větě mě ujel hlas, protože jsem na to nový legendárko natěšenej jako svině. Doufám, že mi taky můžete mě rovnou napsat, jaký z toho máte postřehy zatím. Já jsem si jediný co, tak odehrál začáteční vlastně, protože jsem otevřel ty ultimátka na všech postavách a odehrál jsem si do první smrti. Žádná trial gate, nebo jak se jmenuje, mě zatím nepotkala, takže... Uvidíme, se na to zvědavě jak svině. Vojdo, vítám tě, dneska Luky není první, takže problém je to. Marku Čavec, Drakere, vítám tě, Vladimíre Káňo, vítej na streamu, ještě jednou díky moc za podporu formou členství, Vlčáku, Legendousi, Denisi, Patriku, Tomo, Lotusi, Iči, Mafine, vítejte, Kristýno, taky tě vítám, dobrý večer. Tak co, jsme ready? Já jsem úplně rozhicovaný z toho. Dneska, protože stream bude asi trošku delší než včera, tak abych tady nekňučil, tak jsem si udělal čaj s citrónem a zázvorem a medíkem. Vůbec nevím, jaké bude, protože víte, že se u mě už od začátku týdne pokouší nějaká rýmička. Tak abych neskňučil, tak tady budu zapíjet. Vůbec nevím, jak moc to kope. Teď jo, jak to tak tomu čuchám, tak mám pocit, že jsem to s tím zázvorem trošku přehnal, ale aspoň vypálím červa, ještě předtím, než ho pak vypálím nějakou poctivou kugijovicou v neděli na drunk streamu. No, jako koukal jsem, jako jednak mi to, jsem to měl zalegovaný, když jsem jel ty, prostě ty úvodní rany, nebo prostě, když jsem to odemčel a viděl jsem to brečení na Discordu v práci, takže snad už teďka pojede, no, to by bylo velmi nemilé, kdyby se nám do jako takových těch typických lagísků lagovala ještě hra samotná. Doufám, že mám zaplý efekty, já říkám do toho nastavení ani nechci líst, abych se něco líknul. Ideálně ID postavy bych hnedka dostal zabanováno před prázdninama velikonočníma. Jakube, čověc. Samo, taky tě vítám, čau. Jurik jsem viděl na svém YouTube kanále videa, kde jsem měl dvě podzemka, Sostiny, Monster, Grotto, Marshmallow, ano, a to, ano, Patriku, já vím, už to máme rozkomunikovaný s Máriem, že bychom to teda někdy měli točit z jeho postavy, trošku jsem na něj nalíhal poslední dny, aby se teda rozhoupal, zatím mě teďka poslední dva nebo tři dny úspěšně ghostí a... Už to nebude první zaznamenaný zdolání tady těch dvou podzemek na YouTube, no, bohužel, ale doufám, že i přesto se k tomu nakonec jako dokupeme, abyste to měli i s komentovaným gameplayem a nejenom záznamy Jurikso na nějakýho random. Holá, jak to padá, pivkule si i tobě, holá, jak to padá. Doufám, pokud jste v Česku, doufám, že aspoň pár z vás bylo na zeleným pivu dneska, protože já tu možnost nemám. Já jsem tu možnost měl na Den svatého Patrika, tady v různých Irish pubech, ale nevyužil jsem ji. Jinak samozřejmě jdeme ultimátko na všech postavách, to znamená, že beru obětní kameny na snížení poškození damage od příšer, protože lootíme všechno, co se dá, protože když vám tam prostě padne 45 milionů goldů, tak to je krása, to je pohlazení po duši. Bohužel to dnes padá, myslíš hru nebo legendárka? Hádám, že když píšeš bohužel, tak myslíš hru. A já tady asi normálně budu brát jenom epiky, který se dají propláchnout za hodně, teda rozebrat za hodně krystalů,
a jinak je budu normálně házet do kotle, protože prostě 4 miliony jen tak na zemi najdeš a mě už ty krystaly jsou fakt docela k prdu. Tak, další epiky zbraně rozhodně vezmeme, protože to budeme potřebovat a to se mi vůbec nevyplatí tady měnit nějaký vzhledy. Epiků nám dneska a v následujících dnech padne hodně, takže pošleme za čarodejnicí na samotku. Jde o postavě radši ne, no. Co? Ouu, podívej na to. Mám to štěstí, že jsem tak vysoký level, že i s... No tak, calculated. Aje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 j
tohle upozornění, anebo se tady necháme ty upozornění. Probouj se přes pět místností se zkouškou, přičemž každé z nich na tebe čeká nepřítel. Hodnota odměty stoupá s každým praženým nepřítelem. Pokud však v některé místnosti se zkouškou selžeš, zbývající místnosti zmizí a ty zkoušku opustíš bez jakékoliv změny. Pojďte do mě, ty kokos, OK, dobré, jako grafika vypadá moc hezky. A ti protivníci podle mě ani nejsou zas tak těžcí jako ti klasičtí. Kámo, to je normálně. OK, tenhle ten už mi dal velký damage, už jsem si říkal, že by to bylo normálně na gambu. Ještě jako by dát si jednoho, ale hele, dali jsme 4 viny, to podle mě není špatný. A i nějaký goldy z nich potrpovali a uvidíme teda, jaká bude za 4 viny naše odměna. 7000 krystalů, not bad. Vzhledem k tomu, že pokud se nepletu, tak z nich normálně padaly klíče a goldy, tak to podle mě není jako vůbec špatný. Nevím, kolik z nich padá goldů, bojím se, že to bude normálně omezený na 45 milionů a bohužel teda jsme se nedostali až na konec, takže legendární temy neproběhly, ale třeba se to na nějaké postavy povede. Jinak je tady teďka nově relativně dost prázdných dveří. Děkone, Václave, vítám vás, čavec. Myslíš, že expedice změní starty nových serverů, Michale? Budou všichni hrát expedici na začátku, protože z ní padá mnohem víc surovin. Ale to už je, expedice už byla, myslím, na začátku EU 7 a EU 9, nebo EU 10, teďka se nejsem jistý, ale jediný citelný rozdíl je, že hráči mají mnohem více žrádla. A to je samozřejmě jako bonus. Zatím 1000 hub do lega a už mám 2 duplikáty z 5, takže zatím dost unlucky, tak to mě mrzí, Kristýno. 1000 hub za, ale tak jako za 1000 hub dát 5 ranů si myslím, že je hodně v pořádku. Jo, toho klíčka jsem viděl. Ok, Vladimire. Zatím je to v pohodě, možná mi trochu pomáhá rakouská VPNka. Tak, tady jsme, kamo, tohle je golden touch. V tom ultimátku, prostě tradeneš random surovinu a dá ti to 300 hodin, jako 300 hodin, to je fakt hodně. To je jako ekvivalent 60 hubiček a 10 milionům goldů, což potěší. A hlavně, když pak jakoby potřebuješ do těch obětních, nebo tady do těch jakoby feedovacích dveří vstoupit, tak jim stačí myslím jenom 50 hodin, což teda já nedávám, ale je tam jakoby asymetrický vstup, že dostanete z toho víc, než kolik potřebujete zaplatit, což se Pleja docela nečekaně přidala. A co jsem teda slyšel od svých spoluhráčů feedback, tak hodně tam padají takový ty kola buffů, který vám dají většinu času buff a jsou jako lidi schopní to procházet za docela málo smrtí, takže nechce se mi věřit, že by to Pleja tímhletím způsobem usnadnila, pokud jo, tak to udělali určitě nevědomě, ale dobře pro nás, pokud to tak je. Přeji hezký večer legendární podzemáku, Revelene, dobrý večer i tobě, díky moc za legendárního podzemáka. Hej ty, vítám tě na streamu po delší době, mám se fajn, hele. Finišuju teďka svoji čtyřtýdenní štaci v labu, včetně víkendů. Ale jak jsem říkal, tak prostě tohleto nový legendárko si nemůžu nechat ujít a budeme streamovat. Hele, dokud budou houby, tak budeme streamovat a pokud houby nebudou, tak na EU 8 budeme určitě dobíjet. Takže a možná i někam jinam prostě, hele, odstreamujeme si tady toho raketu z toho legendárka, protože fakt z toho mám, ty kokos. Aha, to dalo jenom takhle preche, jo. Dáme gambu. Jako boss mi nenechá, kámo, jak to bylo hodně těsný. Tohle si vezmu, tohle to prodám. Dostal jsem super LEGO Epic plus 11. Tak když už jsi vysoký level, tak nemůžeš čekat žádný velký změny. Každopádně buď rád za, počkej, jak LEGO, super LEGO Epic, jakože legendárko. A to znamená, že už dojel někde nějaký run, Denisy. Což na první den na free to play hráče, podle mě, není vůbec špatný. Na konci té legendární arény připadne jen Epic, což je smutný. Hele, ale říkali, že tam možná padne i legendárko. Legendární item, takže já bych to úplně nezatracoval. Uvidíme, hele.
Rozhodně na tomto streamu dám dost stranu na to, aby jsme otestovali všechny možnosti, takže pokud mě neopustíte, tak si myslím, že se to brzo dozvíme, jestli z toho padají ultimátka nebo ne. Teda jako legendárka, sorry, já furt jsem s tím ultimátkem zblblej. Tak. Gamba! OK, gamba vyšla. Prosím! Yes, dobrý. Kamo, jdu sem. Nice. Kamo, nechce se mi lutit, protože další je klíčník. Yes, a já nechci umřít. Takže jsem se vzdal této možnosti, protože nemám maximální šanci na úhyb 100%, protože mám tady ten debuff. Ale zkrátka tak no. Tak, nějaký klíč. Přečtu chat, potřebuji chat číst, abych vás furt stíhal a neodcházeli jste mi a chtěli se mnou povídat. To je u streamu z legendárního pozemka naprosto klíčový. Jaký se hraje hokej? Nějaký semifinále nebo čtvrtfinále extraligy? Kometa už vypadla, to jsem viděl, takže já už nemám komu fandit, takže já budu rozhodně tady s váma. Expedice byla na začátku EU9, OK, upřímně ta expedice je super, ale musíš vědět, co brát. Jo, Kristýno, souhlasím, a ono to není zas tak těžký. Nebojte, jakmile vychytám všechny možnosti toho, kdy jet expedici, kdy případně jet normální questy, kdy switchovat nějaký taktiky na to, nějaký třeba optimalizační věci, tak vám to natočím samozřejmě tutoriálek, nemusíte se bát, všechno bude a s mým tutoriálem se rozhodně ve světě Shakes and Fidget nestratíte. Kámo, okej, hot spooks, nazdar. Rudej Hličí, nazdár. Hele, Mr. Legend toho neznám, ten podle mě dostal takzvanou vymazačku, ale okej, okay, takže to dal normálně jak krystalická místnost, tam ta arena, dobrý vidět. Už jsem tady zas, Sojmiči, vítej, rád tě tady vidím. Ahoj, když jsem dal první stage a budu čekat na, tak jsem se vyhýluju na full. Ne, nebudeš, pokud jsi neumřel, což jsi neumřel, tak healování probíhá jenom když umřeš. Dojel jsem jeden run za free a zbylo mi 14 klíčů, tak gratuluju, jakože za 0 smrtí, hádám, tak to gratuluju. To jako, hnedka jako jeden z prvních runů si myslím, že je dost dobrý, hodně v pořádku. Jo, tady ty dveře to fakt boostujou, jako neříkám nic, je to hodně v pořádku. A teďka mám dost klíčů na to, abych mohl lootit. Ty kokos, tak tohle je ale. To bylo dilema. Ty vole. Hro, samozřejmě, že to ta hra dá vždycky, když už jsem na konci a o nic moc nejde, ale no, známe to. Je to aj napsaný v popisku streamu, je to skem neomezených možností, klasika legendárkovská, ale teda, tohle je, já jsem vlastně neumřel, ne, ještě. No, neumřel jsem ještě, takže s jednou smrtí, pokud se nepletu. No, s jednou smrtí. Tak to si myslím, že na první run není vůbec špatný a máme tady první legendární teny po pár minutách streamu. Když jsem dal první, jo, to jsem odpovídal, tak se daří, jak vidím, chystáš se nějak na Velikonoce nebo na nějaká šleštež. Hej, tu, hrozně rád bych jel na Velikonoce, ale mám laboratoř ještě až do úterý, takže budu tady ve Vídni vždycky ráno, pokud se mi povede vyhýlovat můj krk a neskolí mě rýmička, tak půjdu do gymu, pak půjdu třeba na 5-6 hodin do práce a pak půjdu na nějakou odpolední procházku a večer samozřejmě se uvidíme na streamu, takže můj plán na Velikonoce je nabitej, nikdo nepřijede, protože oficiálně jsem prostě jako v práci, jsem ohlásil všem kamarádům a rodině, což jako jsem, ale nemusím tam naštěstí, protože to, jak dlouho tam budu, je prostě čistě na mě, cokoliv navíc je bonus. A pak čtvrtek, pátek beru roha a jedu na svou narozeninovou oslavu do Brna. Uhu, mamma mia. Tak ten kope. Jestli po tomhle se neuzdravím, tak už nevím. Ty kokos, dobré je ale. April, čau Kugoslave, nazdar Apríle, vítám tě. Adame, tebe taky, čau. Třinec proti Budějovicím a fandím Třinci. Já Třinec teďka vyhrál třikrát po sobě, ne, pohár. Tak to mi přijde už takový, to už je jak Max Verstappen, taky už mu nefandím jenom protože furt vyhrává. A taky protože bych jinak fandil Alonzovi, kdybych měl čas koukat na formule. V expedici asi nejlepší brát ty části těla toho zombí. Rozhodně. Poskládej si svého kamaráda, to je skvělý quest, Kristýna, na to souhlasím. Ale že jo, třeba pro mě na F16 je důležitější brát truhly. To jestli u toho pozbírám nějaký XP, to je mi spíš na obtíž tuhletu chvíli. Za projití 5 dveří jsem dostal přes 16 000 krystalů. Wow. To už je jako hodně hezký, obzvlášť, když nemáš itemy vylepšený na maximum. Zbraň hype? Mohla by, že? Hele, je to jeden z nových itemů, takže pokud padne, tak to podle mě vůbec není jeho holistický.
Není to hnedka první item a opasek orákula, pokud se nepletu, je novej. Takže 1030, no dobrá tedy. Tohle je taky nový, kámo, padají samý nový epiky. A teď, nebo legendárka, a teď to tam završí ta zbraň. Pojď mi hop. Kurňa. Šestraní kabát, no ještě že ne bodky, ještě že ne ty papučky, nebo co tady z toho podzemka padá. Jakože rozebrat za 4000 krystalů je hodně lákavý, ale 20 mega je 20 mega. Já vím, že to vám teďka asi jako upaluju oči všem, kteří, nebo, já, no prostě skoro všem, ale tohle je prostě moje tactics, protože moji pomocníci mají všechno 1000 plus. Takže kvůli těm pár statům se mi nechce, kromě zbraní samozřejmě, takže kvůli těm pár statům se mi nechce vejstit krystaly, protože jak vidíte, tak i moji pomocníci už jsou vylepšení 11x všechny itemy. Takže, sorry, jenom nastavím hlídečku. Takže by to pro mě byla ztráta krystalu a radši si vezmu dva statíky free. Jinak říkám to tady na streamu, pokud se někdo bude ptát, ještě to zopakuju, ohledně expedic. Je tam cap na goldy na levelu 632, jako ve všech jiných mechanikách, to znamená, že maximum goldů prostě získáváte na levelu 632, pokud by vás zajímalo kolik, tak z 25 minutový touhy je to 152,4 milionů, což průměrně vychází na 15,24 milionů. Přepočítáno na 2,5minutový quest, plus ale truhly, plus ty goldy, který si můžete skoro vždycky vybrat jakoby v polovině expedice po těch 5 kolech. Takže je to prostě výhodnější, než kdyby vám padaly samý 2,5minutový questy za maximální počet goldů. Je to prostě extrémně silný a rozhodně na levelu 610 už se ani nevyplatí špekulovat, jestli expedice nebo nějaký dobrý quest, prostě jedeš full expedice. A ani já nad tím asi popravdě nebudu špekulovat, protože to je hrozně otravný a pojedu si tu touhu prostě asi na pohodičku, no. Marku, čavec. Já jdu zítra a sobotu, rozjíždí se nový projekt a zatím všichni to absolutně nezvládají, takže práce taky seranda jak blázen ironicky. Ale tak ty máš aspoň příplatky, ne? Na rozdíl ode mě. Ty máš příplatky, protože to je, že jo, státní svátek, takže... Jakože, není, ale že jo, pátek, sobota, hele, pátek bys šel v zásadě stejně, v sobotu, OK, je to jeden den navíc, ale jestli budeš mít prostě 35% příplatek, nebo kolik to bývá, za to, když pracuješ v den normálně jakoby volna, tak si myslím, že to je docela OK. Ano, Samueli, půjdu ještě spoustu ranů, nemusíš se bát, ale teda jakoby na různých postavách. Dobrý je, že požehnání ti po zdolání posled zůstane do dalšího patra, to dříve nebylo. To dříve bylo, Vladimíre. Tak jestli myslíš palcát, tak to dříve bylo. Pokud myslíš minibose a palcát, tak to dříve bylo. Že zdolal minibose a pak, tak, ale... Požehnání ti po zdolání posled zůstane do dalšího patra. Nevím, jak to myslíš. Jakože vždycky všechny buffy i debuffy, zůstávali po zdolání minibosů. A nechce se mi věřit, že bys jako měl požehnání, dojel celý run a pak začal nový run a měl bys tam ty požehnání znova. To si myslím, že se mi ani tady teďka nestalo a byl jsem ve stejné situaci. Takže to mi přijde jako trošku prapodivný. Co jsem udělal? Denisy? Co jsem udělal? A Marku, ne, nevyplatí se čekat na doléčení, protože se nedoléčíš. Prodal jsem něco, co jsem neměl? No, jako příjemný. Aby se doléčil, tak musíš prostě umřít v tom legendárku, no. Dneska ráno se to rozjíždilo, byl jsem jeden z prvních, kdo se na tom podílel, tak se cítím docela pochválen. Nice. Co to je za projekt? V jakým pracuješ oboru? Jestli jsi mi to už říkal, tak mi to prosím připomeň. Ne, v expedici beru goldy, protože tam se to vyplatí, ale tady občas beru krystaly. Počkejte, jsem fakt nevím, co jsem udělal blbě. V den svátku dostávám zaplacené dvě směny místo jedné, takže ne 35% navíc, ale dokonce celou, jakože dvojnásobek. Tak to bych si vůbec nestěžoval, že musím do práce. Jakože... No, jakože...
Hodně bych šel, no, hodně bych šel. Hele, směna navíc, to je vozík, nebo skoro vozík, záleží kolik máš hodinovku, nebo kolik máš plat, ale to bych si to jako, podívej na něj, tak tohle to dáme na kotle. To si myslím, že je hodně v pořádku. Dodo, vítej, čověc. Když umřu a připojím se ve stejným runu, tak mi buffy zůstanou? No já myslím, že ne. To, co tady psal Vladimír, jsem vůbec nepochopil. Jak to myslel, ale třeba to ještě upřesní. Tak, tohle asi vezmu, zbytek prodáme. X7. Vítej, čověc, vítám vás všechny. Kolik vás tady už je? 170 krásných, no tak vás vítám, přeju vám dobrý, krásný čtvrteční večer a jsem rád, že jste si našli čas na můj stream, spíše než na pití zeleného piva v nějaké knajpě, to mě velmi těší. Toho si velmi vážím. Tak, samozřejmě vždycky, když se protáčí Buffy přemožitelka upírů, tak musím dávat maximální pozor, protože i když dávám, tak se mi už několikrát stalo, že jsem to protočil, což je vždycky nepříjemné. A rozhodně nechci, aby se to opakovalo, jasně, Bart stává, logicky, nedá mi goldy navíc, ale to samozřejmě chápu. Dělám pro automobilku v partnerské firmě s tím, že nyní je nová generace aut. OK, nice, takže v automotive, nebo přímo pro automobilku. Nice. V partnerské firmě, takže automotive. Já jedem v pátek do roboty a budem mít 200%, takže za pátek budem mít tolko jako za 3 směny. To nemyslíš vážně, Mino. What? 200% bonus za svátek? Ty vole, já tam jdu normálně pro dobrý slovo. Já si jdu nadělat, budu mít nadělaných 5 dnů dohromady, abych si pak vzal 2 dny volna navíc. Tak to je asi, to nic další, vracím se do Česka, takovýhle podmínky chci taky. Nová zbraň je doma, ale ten rozstýl se pořád nedaří dle představ. Napíšeš, Revlene, jaký rozstýl padl? What? Kámo, tady tyhle ty obětní feedovací dveře jsou nesmysl. Jakože pořád preferuju, když padnou hodiny, ale tradit tady nepotřební suroviny za dobrý suroviny je lifehack jak svině. No tohleto koloskému nikdy nebylo lifehack jak svině. Čus, dnes jsem navštívil psychiatra, povedal mi, že je to se mnou kritické a já mu na to, že jsem po včerejšku ani nečudujem. Prosím tě, Gary, hele. Můžu ti upřímně povědět, že dneska jsem z toho byl tak smutný z té touhy, že na to od zítra taky kašlu a pojedu jenom expedice. Oh shit. Yo boys. První smrt, ne? Hej, to je fakt extrém. Jakože... Nevím, jestli jsem prostě tak dobrý jako vždycky. Asi ne. To asi beru všecko na proplach. Ale fakt to legendárko nějak jako se dá procházet velmi efektivně, no. Uvidíme, nerad bych to zakřikl a víme, že ta hra dokáže skemovat na úplně jiných úrovních, než mi zatím dělá, ale zatím dobrý. Ano, Pepino, kostivec se může probudit. Kristýno, dobrý večer. Plus 235%, to znamená, že máš jako jednonásobný plat a k tomu dalších 2/3 platu navíc, nebo dohromady 2/3. To je úplně crazy. To bych, kámo, do té práce normálně, ještě Velikonoce to není žádný svátek, to je prostě, co jsme, pohani. To bych tam hrozně šel sfarmit. Jakože beze srandy. Já teda mám teďka docela vysokou pracovní morálku, ale to by jako... Dal bych, no, to dám i toto asi, no. Dělám pro univerzitu, studiu doktorát, dandule a dělám si juniorního vědce, dá se říct, na univerzitě ve Vídni. Jdem do roboty cez svátok a cez volno, takže tam bude mať, ježiš, moje slovenština, kámo, dost zarobené a na hodinu mám 7,8 euro. No tak jako jestli se to pak vynásobíš ještě k 200, nebo jestli k tomu přidáš ještě další 200%, tak to kokos jako, to je slušná hodinovka. To je hodně v pořádku. Nice.
Kolik je vůbec minimální mzda na Slovensku? Nějakých 5 euro třeba nebo něco? No to bude méně, ne? 4 euro nebo něco takovýho? Víte někdo? V Česku, já nevím kolik je to v Česku, v Česku je to tak stovka, ne? To znamená v přepočtu 4 euro. Nějaké tipy, jak to dát na jeden run, mít štěstí. Denis má dobrý point. Ale ne, kámo, teď? Vážně? Teď mi udáš, když mám... To je skem. A umřu, že jo? No, to už umřu, to je jasné. Yikes. No tak když vám tady ta výzva během legendárka padne, když máte jako zrovna prd HPček, tak to je trošku, to je smutek, no. Zahrál bych si gambu. Jako, není to úplně top revelené, ale... jako dobrá, řekl bych. Kolik mám já tady vůbec rozptěl? A ty jsi teda jako samozřejmě o strašně moc vyšší level, ale... Jako, není to... Já, jako nebyl bych s ní nadšený, asi bych si já sám ani nenasadil, ale na pomocníka podle mě, úplně v pohodě, na Kunigunu nebo na Berta, možná i na Marka, nevím jakou má zbraň, si myslím, že v topu zbraň. Za jeden den 5000, jako, dobrý. Hodně v pořádku, no. Tak ne, že to pak utratí všechno za houbičky. A já vím, že ty ne, ale bacha na to, houbičky jsou zrádný. Počkej, takže na Slovensku mají větší minimální mzdu než u nás. U nás je minimální mzda zase odstupňovaná, že například, co já vím, tak vědečtí pracovníci musí mít alespoň dvojnásobek průměrné mzdy. A určitě tam je určitě něco pro zdravotníky, hasiče a takovýhle věci, to je i u nás. Ale to mají asi vyšší minimálku než my, no, hustý. Marine, a zdala mandame, dobrý večer přeju, Vinšu, vítejte na streamu. Vítejte u objevování, procházení, explorování, jak se vám to líbí, legendární podzemí, v mém skromném podání. To chápu, hejtiu. To naprosto chápu, jako peníze, jo. Peníze jsou jedna věc, ale jako když máš dobrý prachy a prostředí totálně toxic, tak se ti vůbec nedivím, jestli se tam na to vykašlal a šel do hůř placený práce. To je úplně pochopitelný. Já ty dveře vzal, i když jsem už neměl HP, takže jsem hned padl, ale po návratu mi to vrátilo předně. Dobrý vědět. Ne, jako v pohodě. Děkuji, jakože vědět to, tak bych to udělal stejně. Ale to se nedá nic dělat. Dobrý vědět. Díky, Revelene. A vyzkouším, pokud budu v podobné situaci. Dáme se tady úhyb, ne, nakonec. Pohoda. Takže mají vyšší minimální mzdu. Ha! Tak to je super. Já popravdě ani nevím, jestli nemají náhodou na Slovensku vyšší průměrnou mzdu, ale to si myslím, že ne. Sorry, musím končit, umírá mi baterka mobilu, ať se daří Vladimíre, díky moc, ať se daří i tobě. Když tak zase zítra. Čauvec. Co, nevím, někdo mi nový závidí to, že má 14 platů za rok? Ha, a nebo to smazal sám, že to možná znělo moc, nevím, ne, pohodě, hele, pochlup se. Vzhledem k tomu, že na srazus nebyl, tak si ještě těžce anonymní, takže se klidně můžeš... Ježiš, počkej, já mám vlastně úhyb, já jsem takový šulda. Funguj! Dobrý. Yes, bráško, to je ono. Hele, bouchač velký jako dobrý, ale to teďka není to, co hledám, co si budem. By byla prdel, kdybych si našel za 100 hub klasicky toho velkýho palcáta. A pak mě hnedka v dalších dveřích trefil někdo, prosím, nedělej to.
Jojo, skem neomezených možností, vítejte v legendárním podzemí. A teď mi dá, no okej, okay, teď dá mi, to je ještě horší. Hej kámo, no jasně, teď budeš stávat, že jo, když mám, no tak ty seš, to je komedie kámo, ta hra. Jako neříkám, že jsem to lehce neposral, jo, to jako, rozhodně jsem tomu nepomohl, ale zas takovejhle flusanec do ksichtu jsem si úplně nezasloužil. Hej, já fakt rostu. Nice. Aspoň takhle. Zítra na F20 dám 150k základ obratky. Ty kokos. Hodně dobrý. Kolik máš výdrže? To bude to teďka pojede rychle, jak už máš ty maximální goldigare, tak to bude dobrý hukot. Neustále zvedají plat, takže už to docela vyrovnává, ale je to lepší a lepší a i prostředí se zlepšuje, takže dostává mě to baví a to víc každým dnem. Hele, to potvrzuju z vlastní zkušenosti, když ti práce baví, tak nejsem zase ve stavu, že bych se úplně těšil do práce, to říct jako, a vlastně někdy aj jo, čověče, vlastně se někdy i těším. Jo, čověče, těším se i jako do práce. Hlavně když se daří, jo, tak jako... Chvilku jsem nad tím přemýšlel, protože přece jenom pořád jsem trošku na té línější straně, co si budem povídat. Ale jo, mám to teďka stejně, takže good for you. Kámo, já fakt umřu ještě jednou, ach jo. Ok, ten run se úplně nepovedl, protože částečně jsem dostal oskimováno, částečně jsem to pokazil. Ale tak, S15, co, o co tady je? I když zrovna tady bych možná pošetřil nějaký hubičky, kvůli tomu zdolávání dia, který bůh ví, kdy bude. Romane, je to lepší, ale jenom pro fakt tryhard hráče. Protože z toho máš víc goldů a na novým serveru i víc surovin. Ale jinak levnější je jet to po jednom, normální legendárka. Tak to je zajímavý, že na Slovensku mají o tolik nižší průměrnou mzdu, ale vyšší minimální mzdu. Hustý. Chápu mi, no, myslím, že jsi to už psal. Tak jak mi to padalo minulé legendárko, tak teď je to fakt masakr, mám chuť mazat. Jakože duplikáty ti padají sobole, nebo dostáváš poskemováno přímo v tom legendárku. Mě samozřejmě mrzí, ale myslím si, že mazání není ten nejdůležitější, nebo ten nejlepší způsob. Jak se, myslíš se tam postavit čelem a nasypat ještě víc. 632 dan nule. Stejně jako u všech jiných mechanik. Jako plus minus 30k za měsíc, jestli je to v čistým, tak je to asi, jako už, to už je docela fajn. Ale, máš se kam posouvat. Jako 30k čistýho je takový, podle mě, jako asi tady budou lidi, kteří dělají za mý, rozhodně pár Slováků, ale v Česku, ale taky záleží v jakém městě, že jo, pokud jsi prostě někde na nějakým malým okresním městě, tak tam ty náklady na život, hlavně na bydlení, nejsou takový, ale v Brně. Jako v Brně 30k čistýho na měsíc je takový, že bys podle mě sotva vyžil sám a něco málo ušetřil, kdybys bydlel sám třeba v nějaký garzonce. Protože v Brně dáš za garzonku prostě stejně jak ve Vídni, jo, třeba 17 000 prostě s energiema. Pojďme na to. Ok, gare, nice. Nič extra, legendou si. U mě taky nič extra. Na to, že zbraň je novej item, tak teda zatím velký skem musím říct. OK, tak evidentně ne všichni free-to-play hráči budou mít šanci získat zbraň, protože 6 itemů a zbraň nikde. OK, tak to si dáme asi tady ještě jeden. Dobře, už se ta hra zpamatovala, už zjistila, kdo tady sedí za tímhletím monitorem ve Vídni a už mě začíná skimovat prostě klasický healy prostě na začátku s plnýma HPčkama, dnes to mi chybělo. Na to jsem se těšil.
Mám druhý stupeň z fyzické zátěže, takže aj takovou posilku mám v robotě. Jako, Mino, to se tak říká, když pracuješ rukama, že to máš i zároveň s posilkou. Asi jako nestlouzneš v takový práci, ale že by ses nějak namakal, to si myslím, že ne. To musíš mít jako genetický předpoklad, aby jsi namakal v práci, kde něco táháš. To je takový hoax podle mě. Ale jakože určitě spálíš toho víc, než někdo dosadí celý den v kanclu nebo v labu jako já. Dělám v bance, takže svátky jsem doma, ale nestěžuju si. Jestli ti to baví, Lukáši, to fakt pociťuju, že je to nejdůležitější. Takže já jsem, co mě nebavilo, tak jsem dělal jenom brigády vždycky, nikdy full time práci, ale to ze mě úplně vysávalo duši, takže... Ale zkusil jsem to. Hrál jsem gambu, opět statu, nevyšlo to. Smažu a ušetřím. Jako skemu je to brutál, na ultimátku jsem zachvil před bossem s 16 klíči, které jsem si šetřil, kdyby padl kámen na epic dveře. Kámen na epic dveře? Počkej, proč jsi šetřil kámo 16 klíčů? Jo, už, jakože epický dveře, okej, okay, dobře. No, tak to 16, umřít s 16 klíčem a není úplně nejlepší, no. A proč jsi chtěl tolik epiků? Ty potřebuješ asi ještě na pomocníky, že? Na zdolání kladiváře. Jasný. Tak Adame, tak to najdi. Jaký je tvůj názor na astronomii, astrofyziku? Hele, nevím. Nevím, jestli to má jako reální uplatnění. Vím, že mám srovnání našeho oboru fyzikální inženýrství s fyzikou a fyzikálním inženýrstvím na masárně a astrofyzikou na masárně. A celkově ta fyzika, ta astrofyzika, astronomie byla mega easy. Vím, že k nám někteří lidi přecházeli na inženýra po bakaláři na astrofyzice, protože u nás byl povinný Erasmus a vždycky, i když prostě se něco posralo, tak je tam vždycky někam protlačili. A to byl úplně smutný, myslím, že ti lidi to nedokončili, že na ten Erasmus teda odjeli, ale pak to nedokončili toho inženýra, protože to vůbec jako fyzika pevných látek a takovýhle věci, to úplně nebylo pro ně, no, takže... Nemyslím, jako, jestli to má nějaký uplatnění, tak asi dobrý. Já vždycky, můj tady konsenzus, co už tady teďka držím prostě několik streamů, jsme si tak jako vyjasnili s lidma, já už nehejtím žádný obory, jenom mě jde o to, jestli se ti lidi tím jako pak uživí, a to jinak, než že se zašijou někam do neziskovky nebo na státní úřad. Pokud jo, tak studuj, co tě baví. Tak to je v pohodě, hejtu. Tam určitě náklady na život jsou menší. To si myslím, že je dobrý plat na ten okres. Líbí se mi, Mino, jak to přepočítáváš do korun. Jako 40k zase, jednak hrubýho nebo čistýho? A druhák, ty jsi říkal, že jo, nebo nastínoval se, jakou práci děláš. Jakože, ježiš. Dobře, hraju to jak loupák. Teďka. Ne, ale vlastně ty jsi taky ještě z malého města, že jo, takže jakože rozhodně v tvým městě na Slovensku 40k měsíčně je hodně v pořádku. Samozřejmě, kdyby to bylo čistýho, tak je to lepší, než když, pokud je to hrubýho, ale i tak je to fajn. Tak, prosím, velký bouchač, yes baby, to je ono. A teďka, combat arénu, no, výborný, to rozhodně nechci. Kde je moje combat arena, když už člověk potřebuje? Teď mi ho nedáš, co, ty skemere? Tyva, já vidím, jak mi ten bouchač dojde. A hnedka mi tam padne ta arena, nebo jak mi nebudu mít málo HPček, ideálně. No, v Praze 30k čistýho je málo, no. Taky průměrný pražský plat je kolik? Třeba 55 hrubýho, ne? Nebo něco takovýho. 13 legendárek, žádná zbraň? To nemyslíš vážně? Nestraš mě, chlape. Co bole? Hej, neříkej mi, že Pleja přidal zase zbraní a skrouhli šanci na zbraň. To je blbost podle mě. Ale i to, už to, že vám nepadla ta zbraň tak dlouho,
Tak je crazy, když padají dvě a jedna z nich je nový item. To je fakt shit. To nechápu, nevím, co na to mám říct. Jo, jo, ty pneumatiky vlastně. Miluji komunikaci s lidmi, je to moje poslání, fakt jsem se v tom našel. A Lukáši, můžeš mi, nevím, můžeš, nebo nemusíš říkat, v jaký bance děláš, ale je možnost přes vaši banku investovat do pasivně spravovaných fondů navázaných na ETFka, nějaký Vanguardy a iShares a tak. Protože co jsem se snažil vykomunikovat s bankou, že kdybych přesně chtěl investovat, tak to byl vždycky jenom totální scam, aktivně spravovaný fondy s 3% ročním poplatkem, což je samozřejmě úplně jako nesmysl. Zajímalo by mě, jestli je to jenom u nás, nebo v mojí bance scam, nebo jestli to tak všude. A prostě seš tlačený do těch aplikací třetích stran, typu nevím, prostě brokerů. Pokud chceš prostě investovat. 220 lidí dneska. Dobrý večer přeju všem. Rozhodně nezapomeňte dát like. To je prostě konec, kámo. Tak dík, no. Nech si... Chci svoje hodiny, strk si svoje dřevo a kámen do prčic. To je skvělý, že tady chci ukázat nějakou výhru, nebo odměnu za poražení pěti kol v té kombat aréně, nebo kombat tady, kombat dveřík a dá mi to prostě vždycky, když jsem na pokraji smrti. To je výborný. Jdu si zahrát ano a klasicky si užít tvůj stream, zarec všem, Davide, ok, tak pořádně to vybuduj v ano 1800 a budu ti rád dělat společnost. Paťo, dobrý večer. Dobrý, tak v tom případě Mino, to je jako perfektní a je to adekvátní tomu, jakoby té náročnosti té práce. Je dobrý vidět, že vás jako jsou ochotní a schopní, ne schopní, hlavně ochotní dobře zaplatit. RFP 224, co to je? U dipu na poplatky bacha, no. To jo, no. Říkám, jako jestli to bude přes banku, tak to jsou prostě za ty jejich aktivně spravovaný fondy, který stejně neporáží SMPčko. Je to prostě komedie, no. Proč bys chtěl investovat přes banku? No nejenom přes banku, ale... Jako v určitým, že jo, tvoje vklady jakoby investiční jsou pojištěný do 20 000 euro u každého jednoho brokera nebo u každé jedné společnosti. Nebavím se o cashi v bance, bavím se o aktivech, investicích. A pokud prostě, hlavně ze začátku, prostě nechceš mít nainvestováno 2 miliony u jednoho brokera, což ne, že bych měl, jo, probovat, jsem začal s investováním půl, jako do akcí půl roku zpátky a obecně třeba do krypta 3 roky zpátky. Takže rozhodně ne, ale jako časem prostě nechceš mít 2 miliony u jednoho brokera a nikde jako jinde nic. Takže jako chceš jako diverzifikovat tady tohleto jako riziko určitým způsobem. A proto by mě i jako nevránil bych s tomu mít část tady těch investic prostě zainvestovaných přes banku, ale prostě ne do nějakého jejich scam aktivně řízeného portfolia, ale normálně do pasivně řízeného portfolia. Žádný duplikát? Tak aspoň budeš mít šanci na nálepky, no, ale že jo, zbraně, každá zbraň ti dá vlastně 4 nálepky, takže teďka už máš v zásadě skoro všechno, kromě těch zbraní. Reovolfe, dobrý večer, dobře se máme nové legendárko, nové mechaniky, testujeme, vyzkoušíme. Co ty, kde pak dneska zaparkoval? Pořád ještě v Turecku? Ale kukačko nemusí být, podle mě. Ale... Hej, vole. Ta hra je výborná, jako, miluju. Jo, Denisi, pak se na to podívám ze záznamu.
Ale já, pro mě Deep teďka není, že jo, když nepracuju v Česku, logicky. Deep je dobrý, když ti tam přispívá zaměstnavatel a když jako v Česku podáváš daňový přiznání, aby si to jakoby snížil daňový základ, ale jinak pro mě je to teďka zbytečný. Ano, Valker, to si sám za sebe, ale prostě nestavil bych se k tomu úplně takhle jako negativně, že prostě budeš mít třeba postupně během prostě 10 let zainvestováno u 4 různých brokerů a jedním z nich bude banka. A úplně v pohodě bych prostě potom část svého portfolia měl, kámo, jak nefungují vám ty dveře, měl na portu, kde je ten poplatek teďka kolik, 0,4%, když to zafixuješ na 15 let, jako 0,4% samozřejmě je víc než 0%, ale když už budeš mít prostě u všech jakoby velkých etablovaných brokerů prostě přesažený ten limit 500 000, kdy máš pokrytý jakoby aktiva, vklady, tak mi to nepřijde, jako přijde mi to jakoby fair, nebo ne fair, jako je to pořád relativně drahý, ale vím, na co si jakoby připlácím těch 0,4% za to, že budu mít prostě dalšího 500 000 pojištěnýho. A ne samozřejmě proti propadům trhu, je mi to jasný, prostě jenom proti tomu, kdyby náhodou ten broker nějaký zbankrotoval a byl to nějaký scam, což doufám, že tady u těch velkých brokerů typu Trading, XTBčko, Interactive, kdo tam je ještě, Degiro možná, tak to by mělo být všechno čistý jak slovo boží. Jako, kolik je tam lajků? 57? Na 250 lidí, to je velká slabota. Jakože, vítám vás tady všechny, jsem rád, že jste došli. Jsem rád, že tady spolu objevujeme nové mechaniky legendárka, ale ty lajčíky byste teda mohli... Chtělo by to nějakýho hypemana v chatu. Azuki je tady! Tak to bude hypeman lajků. Dobrý funk mixy tam máš, že? Jakože, funk mix, takže hudbu v pozadí. To je normálně copyright, brášku. Klasika. Nic jiného se tady nehraje. Rock for People, tak tam, hele, tam se možná, nebo ne, tam určitě pojede i moje ségra. Já teda festivaly nejsem festivalovej, takže mě tam rozhodně neuvidíš, ale jestli si pamatuješ ségru z Drunk Streamu, tak ségra tam bude určitě. S přítelem teda, sorry hoši. Máte smůlu. Houbička z legendárka, brácho. Utratil jsem jich tady už 2500, ale v pohodě, mám jednu zpátky. Hodně, hodně nečekaný. Kanato, legendárko se mi líbí, bohužel zatím jsme pořádně neotestovali ty combat arény, na který jsem se těšil nejvíc, protože mi to vždycky hodilo jednu z nich, když jsem byl na pokraji smrti. Tak se pomalu přesouvám už na Gibraltar, kde budu tak do měsíce nebo do dvou, to je docela hodně pomalu. Pak přepluju do Maroka a tam budu asi půl roku, uvidím, ty vole, to je půl roku v Maroku, dal bych si říct. A nebude, není to teďka blbej timing do Maroka, nebude tam jako úplně děsivý vedro, bych tam měl spíš jako na zimu, ale nechám tam na tobě, ty jsi světa znalej. Jakube, záleží jaký seš. Hele, řešili jsme to včera na streamu, nevím jaká je tvoje situace. Asi bych ti doporučil jít normálně, ne, prostě podívej se na minulý stream nebo na video, který jsem dělal, na to poslední. Nejde to si jakoby zjednodušit. A nebo 2 týdny počkejte na tutoriál, tam vám pak dám všechny možnosti, jak to můžete hrát a co je pro koho nejlepší. Reloadni, jakože, abych se podíval, kolik je lajků. 82? Na to nepotřebuji reloadovat. A jestli myslíš kvůli zbraní, tak to si myslím, že nepomáhá. Seba SVK, jedeme teďka 3. run na S15, pomalu se budeme přesouvat na EU5 a EU8. Jedeš bomby? Já vždycky, Denisy, já vždycky. Ondro, nevím, jestli už jsem ti odpověděl, daří se mi relativně dobře. Mám teďka, už finishuju svoje 4 týdny v labu, mega úspěšný.
Což teda já jsem dostal vlastně jenom roční smlouvu, když jsem začal, protože tak to tady asi jako prej dělá, ale že s maximální jistou možností prodloužení a myslím si, že moje aktuální výsledky jsou prostě vstupenka na další 2 roky studia ve Vídni, takže pohodě. Jedu se tam s Taterkou a jejím přítelem, já už společnost mám, oba jsou to skvělí lidi, kteří se mi už navždy zapsali v srdíčku i na těle. Hate you, to je v pořádku, líbí se mi, že se ti zapsali do srdíčka, nebo na srdíčku i na těle, to je hodně hezký. Každopádně to nebyla výzva, k nějaké konfrontaci osobní mojí sestry, aby z toho kámo chytla epilepťák možná, ale není epileptička, ale prostě nemá ráda konfrontaci s jinýma lidma, hlavně když to nečeká, ale jenom tak informativně. Ano Michale, je čas, neboj, půjde na EU8. Tam teda musíme být houbičky, ale já mám tady geometrická hůlka. No tak to jo, kámo, to je něco pro mě, geometrická hůlka, ty kokos. Nesnášel jsem geometrii na Gimplu, ale tahle hůlka je dobrá jak svině. Pak se podíváme na rozdíl, nebudem to teďka líkovat a bohužel druhá už nepadla. To bych chtěl asi hodně, kdyby mě měly padnout 2. Tak, tohle dáme takhle, tady tohle se samozřejmě proplach, rozeberem, tak co kucí, bude to trojnásobný rozpil? Aho Patriku, tak to mě hodně mrzí, kurňa, tak možná Combat Arena není takový win-win, jak jsem si myslel. Boris dostal LEGO zbraň? Takže to z toho fakt padají i legendární věci. Tak kámo, to je crazy jak svině. To doufám, že se mi taky stane. Kámo, to kdyby se mi stalo na Drunk Streamu, tak dopiju všechny panáky. Drunk Stream bude v neděli. Doufám, že zatím to vypadá, no takhle, nesmím utratit všechny houby do něj. Což, když děláš ultimátka, je fakt těžký. Ale dobijem, když tak na EU8, není problém. Sice budu víc propečenej, ale to si dám, okej. Jakože Reo Wolf investuješ do jako fakt věcí, jako mincí, nebo nějaký, jako nebo jak to myslíš, přes sebe jen, jakože, co znamená přes sebe? Jakože přes brokera normálně přes nějakou apku, nebo nerozumím, jak můžeš investovat přes sebe. Nebo jak to myslíš? Kolik hodin denně pracuješ krom práce, studium, výzkum, psaní něčeho článku a tak? Hele, pracuju, moje smlouva je na 6 hodin denně, aby mě nemuseli platit až jako moc dobře a upřímně jako jsem placený relativně solidně a nemám kvalifikaci na to zatím být placený líp, takže mám jakoby smlouvu na 6 hodin, ale dělám průměrně tak 8 až 9 hodin denně a já do práce teďka už počítám i YouTube, což jsou třeba další průměrně hodina a půl denně. Tak jo, no. Jsem rád, že mi věříte s tím rozptylem. Nazdar, vráško. Co jste říkali? Jakože, OK, je to 2,5násobný rozptyl. Ale dobrý za mě. Za mě dobrý, kluci. Geometrická hůlka si myslím, že fitla jak svině. No jo. S kým se bude zdolávat skinej Pius? Ty kokos. Hele, zatím, jakože jsem mega greedy, zatím nenasadím, kdyby náhodou padla ještě lepší. Nemyslím si, že padne lepší, ale kdyby náhodou, tak ji tady zahřejeme na druhým já. A samozřejmě teďka je čas na epické proplachování geometrické hůlky. Já vím, že, hele, je mi úplně jasný, že mi ani těch 5 zbraní nebude stačit na to, abych propláchnul všechno, ale stejně, hele, změníme všechny vzady a uvidíme, jak to dopadne. Kámo, taková záplava geometrických hůlek. Var. Look. Nazar. Už jsem si, kámo, fakt myslel. Mimochodem, proplachování štítu. Za, nebo, jakoby, štít je item, jakoby, za jedno rozebrání, za 6...
za 6,6 tisíc krystalů, hodně v topu. Tohle teda asi si nechám, a tohle si taky asi nechám, když už to je propláchlý, nedostanu za to žádný goldy. To znamená, vážení, hnedka dočtu čet, každopádně legendární předměty a kde je najít, opět 100%. To se to hraje, když to mají do zadarmo? Ano, Vladislave, užívám si to velice. Hraje se mi velmi dobře. Ondro, čavec, vítám tě. Apríle. Úplně bych nesouhlasil s tím, že je to content creator a má na to právo, ale je to nejlepší CZSK content creator, takže na to má samozřejmě právo. Hoši, za ty tutoriály, který jsem natočil, jsem vám ušetřil tolik peněz, že si myslím, že já jsem ten poslední, koho můžete obviňovat, že má nějakou výhodu. Pan Andersone, já jsem si za svého broukera vybral XTBčko a já samozřejmě investuju u XTBčka. Ale jenom jsem říkal, že kdyby se dalo investovat přes banku do normálně fondu, který je navázaný na nějaký ETFko, ideálně Vanguard FTSE All World, a nebyly za to žádný extra poplatky, třeba maximálně třeba 0,2% za správu, tak bych do toho šel i u banky, protože ty velké banky české jsou velmi důvěryhodné instituce, řekl bych. Dominiku, čavec. Zahácili. Jo, takhle, takže přímo kupuješ akcie na burze, jo, v USA. OK. To je taky možnost. A oni samozřejmě i ty akcie u brokera jsou psaný na tvoje jméno. Akorát je to prostě asi pohodlnější, no. Nemusíš pak platit ale americký daně, jo, Wolfe? Budeš tady hate you se mnou popíjet? To by bylo hodně v topu. Já tady mám... Mám tady dvě pivka na dopití, ale to možná stihnu už přes víkend, pokud nebudu tady mít rýmičku. Mám tady nějaký kubičko, si unamíchám a mám tady Vojtovi elixíry. Malý panáčky, různý. A můžete hádat, co je, on mi koupil prostě malý panák, každou barvu jakoby elixíru v shakesu. Můžete hádat, co koupil jako elixír na inteligenci. A zelená to není, přátelé, zelená to není. To není 2,75, ne? To je 2,5 rozptyl. Ne, není to vlastně 2,75, pravda. OK, tak to je hodně v pořádku. To je hodně v pořádku zbraň. To se bude kosit elevátor, až zas přijde. To bude parádička. Padají mi ještě nějaký goldy? Moc ne, co? Oh, OK, ještě padaj. Kamo, to je prostě v háji, jak to žere houby. Já budu vyloženě muset dobít v tu neděli, aby jsme tady měli co klikat. Bez srandy. Což je podle mě fair. Aspoň těch pár korunek, co mi možná i dopošle, tak rovnou reinvestujeme. To je v pořádku. To mi přijde fajn. Epické dveře. Musíš mít obětní kámen, aby ti padaly epické dveře a pak prostě otevřeš epické dveře normálně přes klíč a dostaneš a máš tam epickou truhlu. Reo Wolfe, ty jsi fakt rozdělý přes celým světě, prostě dva byty v Tokiu, kámo, nebo i když jsou to tady ty papundeklový byty, tak to je extrém. Hezky. Reo Wolfe je prostě international. Rafusy, to máš za to, že ti padly tři zbraně, stačí jedna, ale musí být výborná. Paraone, čavec. Google Jabka, další velký společností, to podle mě asi není úplně chytrý, protože ty jsou teďka vystoupaný jak svině, pokud je vlastníš už aspoň 5 let, tak fajn, no ne 5, aspoň 3 roky, tak fajn, ale pokud se koupil prostě teďka, tak já mám diverzifikaci, já mám akcie jako spoření na důchod, nechci nic rizikového v tomto ohledu, na to mám Bitcoin, samozřejmě přístupový klíč, že jsem ztratil, to nemusím ani připomínat. Tomáši, dobrý večer, čověc. Tyhle, jsem se potřeboval tady dochladit jazyk, což ten čaj mi k tomu úplně nepomáhá. Dneska je to hodně rychlý. Kdyby si to chtěl víc probrat, tak poradit můžem pokecat. OK. Můžeš Reo Wolfe si naplánovat návštěvu Česka, a teď nemyslím s karavanem, ale že by si zalítl z Maroka do Česka na otočku, když bude sraz hráčů. Draker, já nepotřebuji, aby to bylo přehledný, já kupuju Vanguard, takže nekupuju single stocky, takže na to mi to úplně bohatě stačí.
Dobře, dobře Michale, beru tě za slovo. Doufám, že i Night se zúčastní. Přesně, přesně jak říká Garetus, každý může natáčet a požádat si o spolupráci. Hoši, teď vám něco líknu. Je to teda ode mě možná trošku podpásovka, ale vlastně není, protože to, no, jsem bych pročitovala podpásovka, když to bude zdal veřejně. Hoši, napsal mi Petr Vrána, alias Petr Sefl Game, jestli mu pomůžu s tím napsat e-mail do Play jako žádost o spolupráci. A já že, oh shit, here we go again. Takže, až tady zase budou přihypovaný videa na Marksmana, Turora nebo podobný blázny, tak... Jop. Chybělo nám to velice. Moje portfolio je velmi jednoduchý. Daně jo, ty platím samozřejmě. Hele, v Madoku ani v Turecku Reowulfe na tebe žádnej americký úřad nemůže. Ano, je to absint, správně. Dojezdil si a to doslova. Ještě, že na ně neposíláš českou kontrarozvědku. To by se z toho to tuplem posral, Dominiku. Na EU8, Dominiku, Denisy? Vůbec. Za co mě máš? A teď teda si trošku rejpnu, ale nemyslím to ve zlým. Máš mě za Smekyho, abych tam měl všechny peky? Počkej, vlastně peky kupuje Playa, takže to vůbec, ale... ale... I tak, ne, peky všechny jsou pokoupený, to rozhodně tam žádný pek nemám. Pokud teda Playa nějaký peky nepřidala teďka velikonoční. Elik na sílu a štěstí taky absint, jaký bude pod stolem. Elik na sílu je Bombay Sapphire Gin. Taky docela silná věc, no. Ok, Reowulfe, hele, já to mám teďka jako výhledově moc rád, ne v následujícím týdnu a půl, mám toho teďka fakt jako raketu, tím, že prostě nemám ani volný víkendy kvůli práci, takže... Jak jsem říkal, prostě gym, práce, procházka, a stream večer, to jsou moje plány na následující 4 dny. Aha. 400 coinů za expedici? Hezky, nice. Tohle vezmu, tohle prodám. Kamo. Mohl jsem se do toho takhle zamotat. Na Ararat? Kde je hora Ararat, ty kokos? Moje znalosti zeměpisu tady... selhávají. Legendou si, bohužel, nebo ne bohužel, to tak jsem to ježišmarja, to znělo hrozně blbě. Prostě Petr zjistil, že přes TFTčka asi kariéru neudělá, tak se vrací zpět k Shakesům, no, samozřejmě. Hnedka první co, tak dáš zpátky starý videa, včetně toho z privátu, kvůli kterýmu už ti jednou spolupráci zamítli a dožádat to znovu spolupráci, to je vole taktika jak svině. Ty vole. Sintai, jako myslím si, že ten názor, který si teďka napsal, tak má hodně lidí. A i jsem mu to jako psal, že si myslím, že na něj jako není nikdo moc zvědavý. Napsal jsem to samozřejmě kulantněji. Kámo, to zase prohraju, co? Aha, nic se nestalo, dobře. Hezky, Michale, hezky. Celá laker. Protože co lidi psali, tak tentokrát to není tak jasný s těma hůlkama. Ačkoliv to je nový item, tak se jim moc padat nechce. Hele, jako blbě rozehranej tady ten run. 0 klíčů, 2 smrt už. Špatný. No každopádně si myslím, že by to tady na F16 dneska stačilo. A tohle to bude moje poslední ultimátko, který tady jedu, protože itemy už máme, goldu už máme taky hodně a pak už tady pojedu jenom normální rany a asi doklikáme zbytek hub potom na tom drunk streamu, no. Ale dobrý, máme dokompletováno, tady to byla taková spíš radost a teďka to bude radost ještě skrz ty single rany, ale samozřejmě nejvíce nás zajímá EU5, tam si dáme dneska asi jeden run, ať to nepřeháníme, ať mi ještě zbydou nějaký houby. A
a pak dáme jeden na EU8, aby se neřeklo, takovou otvíračku. Ty vogo, kde jsem vzal ty goldy zase? Kamu top 2? Je fakt jako... Demon Hunter docela drží v té aréně, no. Nebudu tady zkoušet tady frajera, asasína, aby to by bylo zas trapas, jak včera. Ale nejde špatný. Chci se zeptat v rámci legendárka, myslíš, že se v obecné rovině vyplatí jet po jednom nebo ultimátka? Levnější je jet po jednom, určitě. Po jednom ti to bude stát 200 až 250 hub na jeden run, záleží jak efektivně to hraješ. A ultimátko tak 300 hub průměrně, takže rozhodně normální. Já jsem nic neurobil, já jsem mu řekl, že mu nepomůžu. Ahoj, mozem sa opýtat. Platí Crazy mu Shroom Harvest a i pre bundle. Platí. Pro plus. Platí. Anonymovi, který asi zapomněl napsat svůj nick, děkuju za 20 korunek. Platí, takže rozhodně taky se vyplatí i při akcích. Ne, v expedicích ty houby nepadají skoro vůbec, no, to je pravda. Hej tyu, já myslím, že ten jeden absint, který si dám úplně na konci, bude vstupenka do postele. A nebo pod stůl. Uvidíme, kam zapadnu, doslova. Chceš být kulturista? To je na mě? Ne, akorát chci vypadat zdravě. Proto cvičím. A jeké, když to byl joik, mě padlo jenom 16 megagoldů z prvního ultimátka. To co? Jsem čekal, že to bude normálně maximum. To je teda nějaký sus. 20. Asi nízký level. Evidentně. Je to fakt nějaký divný, proč mi padá furt stejně goldu? Nezměnili drop goldu? Kamo, já chci využít. Já umřu. Uf, dobrý, hodný. Hodná hra, už jsem se bál. Tak, tady beru všechny epiky. Tady nejdem takovej tryhard goldový jak na S15. Rozhodně beru snížení poškození od příšer, protože jedeme samozřejmě ultimátko. Takže chceme lootit. Jdi do prdele hro, fakt jdi do hajzlu. Jakože, že mě skemuješ ne v 16, to je taková klasika už, ale prostě i tady. Nejvyšší hra Turecka? OK. Ararat. Ararat, no, hezky. Není to nějaký pití? To se tam bude asi něco jiného. Ale... hezky. Já jsem byl na nejvyšší hoře, tyjo. Na Lomnickém štítu asi. Asi jo, no. Je to trapný, ale je to tak. A to ještě ne úplně nahoře, ale jenom na nějaký ty vyhlídce, co je tam 2200. OK. Michale, to je no comment. Z tebe by se normálně měl stát eko hráč, podle mě. Normálně eko master. Proti vlastní vůli. Byl připravený dát do legendárka nesmysl, ale hra mu nadělala členství v ekomasterské rodině. Extrém. Dominiku, ale takhle zle já být nechci. Já jsem mu napsal, prostě to, co jsi udělal, naprosto smazalo jakýkoliv tvoje zásluhy a teď se nemusíme bavit, jestli nějaký měl nebo neměl. Veškeré tvoje případné zásluhy prostě jsou smazány. Pokud prostě chceš žádat o spolupráci nebo pokud chceš ode mě nějakou pomoc, udělej si track record prostě 20-30 videí pěkně za svoje, žádný přiživování se na cizí jménu a pokud tohle to uděláš, tak pak ti jako mil rád ti jakkoliv prostě pomůžu s čímkoliv. Ale ne, že prostě přijdu, ne, že nasedu celou komunitu, svým odchodem, ale tím, co jsem řekl při tom odchodu, pak budu ještě pomlouvat, po půl roce dolezu jak spráskanej pes, protože lidi od LOLka žádnej Petr nezajímá a půjdu si hnedka žádat o spolupráci a ještě jako abych já mu s kým pomáhal, to jako sorry, ale...
lidem, kteří si to zaslouží, například Michalovi, mile rád pomůžu. Takže všech 250 lidí, nebo kolik tady je plus minus 225, běžte Michalovi dát odběr, ať si může taky zažádat o spolupráci a dělat lepší videa. A víc videí hlavně. No jako, není to úplně ideální stav. Myslím si, že mi tam to taky mohlo... Já si prdá ze mě. OK, goldy v pohodě. Goldy v pohodě. Rafusi, jsi tady ještě? Dávala ti to taky takhle relativně málo goldu? 20 mega nebo něco takovýho? Já jsem čekal, že to bude dávat teda víc. Ano, Kristýno, mám legendární zbraň na F-16. Padla mi dokonce s dobrým rozstylem, takže ji nasadím, pokud mi teda nepadne nějaká ještě lepší, což si nemyslím. Denisi, rádo se stalo. Když mi za to dáš like, budu moc rád. Tak já jsem taky Čech a nebyl jsem v Českém Krumlově, kam se posílají všichni turisti jako do nejhezčího města po Praze. Takže to není automaticky, že když jsi Slovák, tak musíš mít projít tou každou horu. V devítce? No já už jsem tam taky byl, tak 10 let zpátky, možná 15. Jsem byl na Slovensku asi jako jednou, no. No, ne asi, kecám. Jednu chvíli jsem tam jezdil docela často, ale... Ale s rodinou, s rodičema, na dovolené jsem tam byl jednou a s kamušema nikdy. Ale jako Slovensko je moc hezký, jako to je spíš jako, to není žádný minrák nebo něco takovýho. Jako rád bych tam jel na dovolenou prostě, až se domluvíme nějak s felákama. Denisi, videa netočí, ale houby dostávají. A jako musím říct, že třeba ve srovnání s Gilmákem, i já jsem totální jako močka, co se týče videí, protože Gilmák to sype z rukávu jako nesmyslným způsobem. Jo, to já s těma svýma průměrně jedním a půl videem za týden a jedním a půl streamem možná, když dobře, tak s ním se třeba jako vůbec nemůžu srovnávat, to je prostě insane. Já jsem jak František Vališ. Kvalita nad kvantitu. Napíšu si to asi na všechny postavy do popisku. Doufám teda. Samozřejmě můžete nařknout, že moje videa jsou úplně shit a pak půjdu asi brečet do kouta. OK, epiku. Tak v tom případě dost možná změnili škálování těch goldů. Teďka, jak to updateovali to legendárko, anebo to tak bylo vždycky, jenom mi to teďka přijde, že to je málo po tom, co jsem měl několik ranů na F-16. Ha! Scamp a Vogue. S bohem. Já už vím, proč to je tak rychlý! Tak, to je správně, užíváme si to legendárko. Ty vole, hoši. A děvčata. Proto jsem utratil tak rychle ty houby na F-16. No tak, aspoň. OK, hele, OK. Je v pohodě, jednou to bylo v pohodě, ale... Nebo tak takhle na začátek, abyste viděli nějaký průchody intenzivně, když vás tady bylo tady, tak je to v pohodě. A teďka už si pojedeme pěkně zážitkově. Žádný boosty, žádný bez animací, houby, tady se vaří content. Proto jsem nestíhal ten chat ze začátku, protože jsem neměl čas během animací koukat do chatu. Easy. Teď už vás budu stíhat, jak bude potřeba. OK, Rafusi, dík. Já na Slovensku byl jednou, když jsem přijížděl do Maďarska. To děláš u Dominiku. Pokud nejseš z Aše, tak by ses na Slovensku měl aspoň jednou podívat. I'm back, byl jsem si promletý masa na grillu s plackou tady u jednoho random stánku, je to sakra ňom, ty kokos. No a bych taky ještě něco zbaštil po streamu, ale...
teďka jak necvičím, tak nemůžu, já jsem hrozně rozežraný a omlouvám se to tím, že jako cvičím a do toho ještě nachodím průměrně třeba 8 km, protože chodím pěšky do práce, i z práce, i do posilky, i z posilky, což je takých 8 km. Ale teďka, jak jsem nebyl už kolik, 4 dny, 3 dny cvičit, ta 3 dny, ok, to ještě není tak hrozný, tak nerad bych začal kinout, už takhle si myslím, že tak jako lehce pokyňávám. Budeme si muset skočit pak do nějaký diety, no. By byla forma na léto. Líbí se ti ten nový design pozadí úkolu? Nevadí mi to, jako ne, nějak mě to neuráží. Tak jsem asi mohl jít ty dveře, že? Co tam bylo? Co po mě chtěl? To je jedno. OK, první ultimátní itemy na EU5. Co z toho asi bude? Co nám ta hra uvaří? OK, 3 smrti, to je docela reasonable, řekněme. Tak to dáme zbraň hnedka z prvního. Kabátek, OK, botky a rukavky. Dobrá, dobrá, dobrá. Tak jak my tady uděláme? Tady dáme zase rozebrat nějaký dobrý itemy. Kolik jsou dobrý itemy? 2000, to je rozhodně dobrý item. Tohle je taky dobrý item, tohle je taky dobrý item. Zbraň si necháme, slipky jsou hodně v pořádku. Nevím, jestli má cenu to proplachovat ty věci nebo házet čarodějnici rovnou. Rozhodně to, rozhodně. A nebo je prostě můžu šetřit, že jo. Ty, který se dají rozebrat za málo. Easy. Tenhle takovej so-so, tohle bych možná rozebral. Tohle bych určitě rozeberu. Tohle to rozeberu. Tohle to propláchnu, to tady dva asi. A počkej, ještě mám Berta, že jo. Good. Tohle bych asi rozebral. A bude vás teda, nebo asi... Takhle, to už jsem ohlašoval dopředu, rozhodl jsem se, že nebudu měnit itemy, protože jsem si je spíš jako radši víc vylepšil, ale teďka v tom Dungeon Stopu to nemá smysl. Já radši prostě z každého itemu vyvařím 2 saty. Takže tak. Takže první tři nálepky tady na EU5, bylo by fajn mít zase full nálepky, všechny, to bude můj cíl tady, abych si zvětšil šanci na legendární gemy. To, jako začít tímhle run, je výborný, to je skvělý, no. Nějaký heal třeba k tomu dostanu, nebo prej heal, ty vole, jsem byl hodně. A, heal! Jdi do prdele, hro. To je skvělý. Jibreče dokoukta, ale stejně natož tutoriál na Expedice Pulse a já myslel, že o takový močky jako já nikdo o žádný tutoriál nikdo nestojí. Mě něco říkej o rozežranosti, jsem v Turecku přibral 4 kila, teď mám 75 až 76 a na jakou, teďka to asi vezmu ty dveře, protože nechci dostat hit tady s tímhletím, další, nechci umřít prostě v 8. OK, tak to se vyplatilo, nechci umřít prostě v 8. patři, ale až 9. Kolik měříš, Reo Wolfe? Okej, beru všecko. Do Trnavy? Okej, nice. Jo, na Slovensku, hezky. Čoče, Tiogo. Myslím, že budu si muset udělat nějaký trip brzo. K braťám. Nevím, jestli tam má úplně cenu pořádat sraz hráčů, protože třeba co se týče mých statistik na YouTube, tak Slováci mě sledují třeba jako 15%. Nevím, jestli by to mělo jakoby cenu jinde než v Bratislavě. Ale... No. Teoreticky. Okay, ale ještě se jednou oživím, protože ještě mám nějaký volný itemy na rozebrání, což bych rozhodně rád udělal. Kam prostě jsem umřel v 10. patře. 177, tak to je tak 75-76 jako optimální váha. Samozřejmě pokud jsi jako takový ten skinny fat, že nemáš prostě žádný svaly a akorát pupík, tak to není úplně vončo, ale pokud máš nějakou jako rozumnou postavu, tak 75-76 je úplně v pohodě. Hele, já mám 186 cm a teďka vážím tak 87-88, doufám.
Doufám, že už zase nelížu 90 ze spodu, nedej bože z vrchu. A teďka na většinu party ve fitku, kromě hrudníku, jedu maximálky, takže snad tam i nějaká váha přibyla. Doufám, že zítra už zase půjdu do fitka. Tadadavé, dobrý večer, čauvec. Tak, ale Rafusi, já půjdu pět ultimátek, pak budu jezdit ještě normální, takže neboj, mám to pod kontrolou. A jak říkám, když tak se tady dobije, no, taky. Když bych teda spíš to směřoval na tu EU8, tam to je trošku důležitější, popravdě, to si budem. Hele, tak hezky to začalo, to legendárko, tím prvním ranem na F16. A teďka prostě umřu dvakrát ještě před prvním bossem. To je skem jak svině. No, já jsem to nechtěl říkat, ale bylo mi to úplně jasný, že se stane tohle. Ještě pěkně na 10, že jo. Ještě jsem čekal, že mi dá, nevím, něco ještě. Je to marný. Moje kšeftě. 49 korun českých a 0 haléřů from Tadedav, povinné dýško. Tadedave, děkuju moc za povinné dýško, díky chlape. 49 korunek, dostaneš ode mě lajčík. Tak, boty asi rozeberu. A ještě nějaký item na rozebrání nemám, co tyhle ty jsou na huby. Kurňa, tohle to propláchnu zítra. Tak teda ještě jedno oživení, no, jsem úplně nepočítal. Jsem doufal, že dám aspoň minibose a budu mít dost epiků. Začal jsem před pár týdny hrát SFO a teda musím říct, že mi je ten Easter event dost k ničemu, většina věcí je mimo můj level. Jestli nejsi level 52, tak to asi jo, no, tam je to legendárko, ti unikne, to je smůla. Nevím, kolik jsi level, zkus to tam dotlačit, aspoň třeba v průběhu eventu být level 50, aby se ti odemklo to legendárko, no. Bohužel, ale tak, je to každý 3 měsíce, příště už ho určitě, když tak stihneš, což není jako moc optimistický, ale... Nedá se svítit jinak. Hele, tak to bys mohl stínout 50 třeba do úterý, do středy a dát si pak aspoň jeden run za free. Musíš se snažit, no. Budu chlesat s mojí oblíbenou streamerkou, prostě achievement unlock it. S mojí oblíbenou streamerkou? No tak dobrá. Nejsem si jistý, jestli splňuji kritéria streamerky, ale dejme tomu. Píšeš dobře, jo, Wolfe, neblbni. Jsi jak Jarda Jager, jo, že jsi dva, já vím, že jsi z Česka líde jak 2 roky, ale jsi 2 roky z Česka a v úvozovkách 2 roky a už zapomínáš slovíčka český, ok? Já tohle mám jenom, když se bavím se svým vedoucím, protože jsem s ním tak zvyklý bavit se anglicky, že když pak jsme jede v hospodě, jenom ve dvou, nebo s dalšíma Čechama, spolupracovníkama a přijdem do češtiny, tak je to úplně divný a prostě jenom s ním prostě nenacházím český slova. A on to má úplně stejně, ale teda on. S tou češtinou bojuje už tak nějak taky dlouho, jako hodně, protože je z Česka už, nevím, 10 let skoro. Samozřejmě jako jezdí za rodinou a tak, ale... Výborný. Gambo, proč já tohle gambu vždycky hraju? Vždycky, když hraju gambu, tak prohraju, to je strašný. Ty vole, dobře, neříkám nic. OK, měl jsem 3 dubu. Ach jo. Heal! Jíl! A potěžkě, ty vole. Oh! Naděje umírá poslední. Možná teďka dám dokonce. Budeme v neděli simpovat Kugiho. Co to dáváš? Co platíš? Moje kšeftě? 49 korun českých a 0 haléřů from Tadedav. Budeme v neděli simpovat Kudě. Kudě budem simpovat, tak jo hoši, hele, v neděli se stream budeme jmenovat simpujeme Kudě. Kámo, ten AI robot je fakt úplně zmatený, ale úplně, to je strašný loupák. Kudě, mě poser. O programování? Nějak zvlášť.
Jo, ok, Revolfe, jsi takový trosečník, jo? Osmahlej, vyrýsovaný a vlastně do půlky zad. To zní jako trosečník, ale. Ztroskotaný v karavanu. Nice. Já na tu nostalgickou notu si myslím, že docela spolíhám u lidí, no, prostě, je to vidět, že se k tomu vrací hlavně hráči, kteří to hráli prostě před x rokama, za nostalgiovat si, a když pak zjistí, že ten loupák Kugy, který točil v roce 2016, 2017 a v roce 2018 skončil, tak to pořád ještě zase hraje a natáčí z toho, tak chápu, že to docela hitne, no. Já takhle mám s tím Metinem. Vodko, sleduju tak nějak konstantně Martyho, ale Metin vždycky jedno za čas. Kolik myslíš, že bych měl utratit hub do legendárka jako eko hráč? To bys to na jakým levelu? Na jakým levelu a je to na novým serveru nebo ne? Všechny ideálně, jako pro playu všechny ideálně. Pro playu rozhodně ideálně všechny, no. Tak co mi dáš teďka za krásnou věc? Díky táto. Piškote, čavec. Legendární podzemí najdeš přesně tady. A musíš být level více jak 50, Ondřej. Asi je konec, že jo? Tohle je konec. Já uznávám svoji porážku. Legendární podzemíku. Tak, dáme si tady na rozebráníčko. Šup. Kamo, samý boty mi vypadají, který se nedají rozebrat. Tak jedem skladovat, no. Na proplach. Do budoucna. Ok, jako vyděláno docela, je, co si budem. Pár statíků to hodilo. Na to, že to byl jako jenom 1,5 ranu, tak dobrý. Nedávno jsem začal znova, vidíš to, znova začal hrát Game C-check SF Game a v pospodě mi to ukázalo, že si můžu aktivovat nabídce. Jo, expedice, tak to je tady, úkoly na místo expedic, tohle. Ale na nízkém levelu bych ti stejně doporučil spíš hrát touhu než expedice asi, dává to víc expu. Vanlife mi hodně srovnala zdravotní styl, než jsem vyjel, měl jsem nadváhu 98 kg, rozjezd na cukrovku, tlak a tak dále, no to. To, hele, to není tím vanlife, to si nemyslí, Reo Wolfe, to je akorát o nějaký disciplíně. Můžeš být zdravý, vypadat dobře, i když máš sedavý zaměstnání. Hele, to mentální zdraví je prostě o tom, jak si to v té hlavě nastavíš, jak je máš, jako na tom mindsetu musíš pracovat a... Nevím, Já jsem teďka jako úplně spoko s tím, jak to mám nastavený. Jako celkově ten život a tak. Ale evidentně ty jsi k tomu vanlife umířil, nebo já nevím, jestli jaká to by zjistil asi vanlife nebo vanlife, mířil celý život, takže to by to svědčí. Mimochodem můj nejoblíbenější v úvozovkách youtuber je teďka asi Petr Mára, protože jsem od něj za poslední 2 měsíce třeba pochytil tolik jako zajímavých myšlenek a takových jakoby... ty vole. No jako pohledu na různé věci v životě, že ty kokos jako hodně si z toho beru. Takže když tak doporučuji filozofický videa od Petra Máry, ne ty, kde recenzuje iPhone 15 Pro Max Ultra Pičo, ale fakt ty videa, který mají nějakou přidanou hodnotu, to je fakt dobrý. Hele, Metin, není to, co to bývalo, to je to, co mi na tom Metinu vždycky vadí, prostě není to, co to bývalo, no. Já už jsem se ho zbavil, hejtiu, já už jsem se ho zbavil naštěstí, ale taky mi to pronásledovalo dlouho. Taky jsem začal asi po 7 letech znova hrát, level 151 za 2 měsíce a nadspal jsem do toho tak 3k. No, Patryko, si padáš do černý díry a není z ní návratu, pane bože. Kurňa. Ne, nejsou Vojto, jenom ten kód, který si svítí nahoře v chatu, jinak o žádným nevím. Chtěl si jeden LEGO game a asi po 25 gamech nic na sere. No kámo, já nad tím taky uvažuju, že bych trošku poskypoval ten důl tady, ale
uvidíme, jaký pak budu mít šance na ty dvě poslední podzemka, až budu mít full nový LEGO. Tady samozřejmě na EU8 jdeme si pro full nový LEGO a ideálně pro všechny nálepky, což uznávám, když mám 2000 hubiček, není úplně jako zdolatelný, takže možná už zítra budu žhavit kreditku a no zkrátka budem to muset zarotovat tady. Ale podívej na něj. Tak to bych utratil, to bys to... Teoreticky nemusíš nic, jako... Hele, jeď normální rany, jakoby ne ultimátní, ty normální, dokud ti nepadne zbraň. A jakmile budeš mít zbraň, tak už to jeď normálně za free. Tak by to bych ti asi poradil. Nebo to jeď jenom za free. Kříčku, čověc. Proč je na Twitchi drop za 6 hodin? Hoši, neptejte se mě prosím nikdy na Twitch dropy, já vůbec to nejedu. Odmítám prostě kvůli, jakože chápu, že jsem v jiný pozici než vy, skrz jako to, že jsem jako content creator, ale odmítám prostě sledovat nudný streamy zahraničních youtuberů prostě, abych, já nemám ani ten fucking achievement za Twitch drops, bez srandy. Naprosto to jako bojkotuju. Chápu, že prostě tuplem pro free to play hráče, prostě můžete díky tomu mít vole permanentního grifa, možná permanentní ukřídeňák, super, rozhodně, ale já si vážím svýho času. Takže tohle to vůbec nejedu a vůbec nic o tom nevím, promiň. Jediná motivace nebo jediná příležitost, kdybych se to začal zajímat, by bylo, kdyby mě play a ty Twitch dropy nabídl taky na Twitchi. Ale víte, že já se o nic nedoprošuju play, že čekám, kdy mi co nabídnou oni. Takže s Twitch dropama je to stejný, já jim to rozhodně psát nebudu. A jak už jsem tady několikrát říkal, tak by pro mě byl velmi velký problém streamovat nějak pravidelně na Twitchi, protože prostě mám těch zájmů víc a jsem docela vytížený, no. Metr párna, přesně, metr párna. Ne, je to fakt. Je vidět, že to je člověk, který prostě šel z jako ne nuzných podmínek, jako úplně, jakože prostě neměl nic a vydřel si to prostě vlastní pracovitostí a kreativitou a pílí, to je prostě super, no. Ale vlastně ti může poradit v jakýkoliv, nebo se snaží radit v jakýkoliv životní fázi seš, protože si vlastně všema prošel, jo, prostě nebyl tam někdo. Jakože jeho startovní pozice byla rozhodně horší, nebo ještě třeba moje, jo. Takže jo, některý ty rady, který dává, jsou skvělý. Teďka jsem zjistil, že si nemůžu koupit balíček pro, protože 120, od 120, protože jsem nekoukal, jak odemknout podsvětí. Aha, to tady kosy. A tak. No. A to bys mohl stihnout dokonce. Hele, akce na houby až do pondělí a pak zase bude od čtvrtka, takže neboj. Budeš mít ještě příležitost koupit si houbičky v akci přes creator code CookiesPlay. Jak jinak, že? Neboj, času dost. Nic ti neuteče, žádný FOMO. Okej, Reo Wolfe. Tak to já tady tak nemám. Jakože, já jsem samozřejmě furt mezi lidma, ale já prostě mám velmi silné vazby na svoje kamarády v Česku. A jakože vždycky se strašně těším, až zase je uvidím, až zase do Česka přijedu. Hlavně v Česku se strašně hezky dostáčí ta rakouská výplata, takže prostě tady, kámo, jdeš na meníčko, zaplatíš 14 euro třeba. V Česku prostě, nevím kolik, 170, prostě 6-7 euro, krása. Ale když to máš takhle jako, no prostě jakože ne, že by zase jako žádný velký akce nedějí, jo, ale už mi pak jako nemrzí prostě jít do nějakého předraženého hezkého baru v sobotu večer a nechat tam prostě litr, jako dřív bych s tím byl jako hodně v nepořádku, moje židovský srdíčko, ale prostě takhle je to fajn. A ideálně samozřejmě, nebo ne ideálně, všecko je to podmíněné dobrou společností mých kamošů, takže samozřejmě, já kámo nejsem člověk, který by šel prostě ani do kavárny sám, protože já si neumím užít akce,
když jsem, já ani jako cestovat se mi moc nechce sám, určitě to jako vyzkouším, ale myslím si, že to nebude úplně ono pro mě, protože já si neumím takovýhle věci užít na maximum, když jsem sám. Jaký procházky třeba jo, ale mě fakt jako stačí málo, mě stačí do parku, nebo prostě někam za Vídeň kousíček, na nějakou hezkou procházku přírodou a jsem úplně spokojený a nepotřebuji kvůli tomu cestovat. Tohle to si úplně mega užiju sám, třeba si ještě na částce si pustím hudbu nebo podcast, nebo taky ne, záleží, jaká je nálada, ale žádný jako velký akce prostě, to je pro mě úplně zbytečný prostě, protože si to, říkám, nejvíc užiju v nějaké partě, nebo prostě v společnosti. Michale Štíbre, tak to se musíš asi dohýlovat. Ale jestli to máš nějak bůlí, tak samozřejmě nevím co s tím. Ale když máš jako po 20% HPček, se nedostaneš do toho podzemka, no. 6 ranů a 2 lege mám duplovaný. Kamo, jako skemuje to hodně, no, co tady od vás tak slýchám. Jednakže nepadají ty zbraně. Ačkoliv je to nový item a měla by být jako větší šance na jeho drop. A hodně lidí tady už psalo, že jim padají samý duplikáty, takže... Snad to brzo zlomíte, no, to je tak asi jediný, co vám můžu napsat. Na to mám napsat, říct na to. Na prvního bose v legu, tak 25%. Milionář z evropských peněz, to úplně ne, Denisy, to určitě ne. Ale... Jako kdybych pracoval v Česku nebo studoval doktorát v Česku, tak jsem taky placený ze stejných evropských peněz. Akorát... To je prostě prémium za ten diskomfort žít a pracovat v cizí zemi, jako. Každý má tu možnost, Zoši. Jste free? Jeďte do Francie radši ne. Do Německa, do Rakouska, do Švýcarska. Teda není EU, ale rozumíme si. Máte tu možnost, pokud vám to stojí za to. Gare. Ale musím, jako, Gare s Denisem jsou fakt srdcaři, ty kokos. U Gareho mám kvůlku občas pochybností, jestli to nemyslí jako ironii, ale to, že si Denis dá, jako přejmenuje na Discordu na můj legendární, no, kód na legendární dungeon, to je pecka. to hodně cení Denisy. Měl bys se ukázat na srazu, abych ti mohl pozvat na panáka, nebo na pivo, nebo na cokoliv, co piješ. Nebo na kofolu, pokud ještě nebylo 18. Zar tu Voulus, tak jsem taky jednou skinul stream, když už je řeč o tom vracení, tak já prvně začal hrát, když do hry přidávali Vuvuzelu smrti. Voulusy nebyla náhodou Vuvuzela normálně od začátku ve hře? Já jsem začal hrát, když přidali cechovní podzemí. A to bylo fakt jako pár týdnů potom, co vyšly první český servery. Ale to jsem tehdy asi nevnímal, jestli byla vůzela. Hele, já jsem začal na S3, moji první postavu, když tam byl nejlepší hráč Jägenrapo. Ty vole. Proč zas teď? Proč prostě ne, když mám plný HPčka nebo nějaký heal? Kam to roztrhnu tu hru. To je takový shit. Byly podzemka a souboje cechů? Aha. Ejo, ty ses takhle... Jo, ještě jako po takovýhle... Jakože ses vrátil fakt jako z doby, kdy tam byly jenom tyhle věci. Do doby, kdy tam je správce arény, pevnost pod světí, skvělý svět, no. Tak to je dobrý kulturní šok, to už je úplně jiná hra. Výborný, ještě umřu tady kvůli tomuhle skvělýmu bafíku, to je pecka, zabij mě prosím tě. Ne. No Tomáš, nevím, pro jakou firmu pracuješ, Reo Wolfe? Pro Američany nebo pro koho? Jako to je úplně jiný, to je úplně jiný potom přístup nebo kulturní cenový šok, jestli máš třeba americkou výplatu.
a utrácíš to v tureckého Maroku. To jako rozdíl Česko-Rakousko se tomu nemůže vůbec rovnat. Mohl bych se zeptat, jestli to není nějak extra tajné, kolik máš plus minus euro ve Vídni, když nemáš nárok na plnou výplatu, jak jsi říkal, jen abych si to porovnal s tím, jak jsem dělal v Innsbrucku. Ty vole. Neříkal jsem to tady ještě, podle mě. Nebudu to asi říkat úplně přesně. Hele, pokud to, hele, mám cca 1,5 násobek české průměrné mzdy. Pokud to chceš přesně, tak mi napiš na Discord a já ti to napíšu. Zbraně nepadají, ale čtyři nový helmy. Zbraně nepadají, ale čtyřikrát nová helma, ale full nové Lego je a full Maxtrony na Necromancerovi, nebudu říkat tu zkratku, abych se náhodou zase nepřeřekl a neznělo to jako zakázané slovo na N. Tak to je hezký tělíčku, to je hezký. Já doufám, že tady taky velmi brzo to full Lego, ideálně do soboty, doskládám. OK, tak to si třeba Voulu si nepamatuju. Já jsem myslel, že to v té hře bylo už tehdy, ale já jsem tehdy byl strašně loupák, já jsem hrozně dlouho expil ty první levely, jako asi každý v té době. Tehdy žádný tutoriály nebyly. To je tak, to už taky, no, Michale, to je v podstatě začal třeba o 3-4 měsíce později než já, to je hustý, to je. A ty jsi pak teda na mega dlouho skončil a vrátil se až na EU 1, Michale? Ty kokos. Zajímavý. Při českém doktorátu na chemii mají kamarádi stipendium cca 12 000 plus nějaký malý plat, ale nad 20 dohromady nejdou. No tak Jane, to u nás je jinak, na ústavu u nás dva moji kamarádi, ne počkej, ok, jeden můj kamarád, jsem úplně dement, nebo kolik jich, počkej, ne dva vlastně, dva moji kamarádi vyhráli Brno PhD Talent, kde ti vlastně dají navíc na 3 roky 10 000 měsíčně stipendium, takže to ani nedaníš, a ti mají. Jeden z nich je ještě napsaný, má snad plný kontrakt na nějakým projektu, tak ten má skoro stejně peněz jako já v Rakousku na doktorátu normálně, a druhý má třeba 35 čistýho a třetí nemá žádný bonusy a z fakulty má taky tady to stipendium 12 000 a pak nějaký částečný úvazek, takže dohromady má třeba 22 čistýho, takže jako chodí ještě na půl úvazek do firmy, aby si to vykompenzoval, ale jakože vyžít s tím úplně směšným doktorátem. Nebo prostě i když má jako 20 čistýho je prostě hovno v Brně. Tam jako za pokoj na sdílným bytě dáš třeba 8-9 tisíc. No super, za jídlo 5-6 měsíčně, zběrejí ti 5 tisíc jako na... To je prostě prd, no. A pokud nežiješ jak nůzák. No ale když už jsi v tom jakoby stavu, že jsi prostě fakt nezávislý a všechno si platíš, což už jako 25, když jsi na doktorátu, je tak nějak jako očekávatelný, tak prostě s 20 ve velkém městě nemůžeš v Česku vyžít. Proto jsem jako, to byl jeden z hlavních motorů, proč jsem šel do toho Rakouska, protože je to fakt úplně, je to úplně tragicky placený ty doktoráty a to je normálně jako full time job, to není žádný jako, OK, ten režim je tam trošku volnější než tady v Rakousku, ale prostě není to adekvátně zaplacený ani náhodou. Ano, je zakázáno používání bota. Dělej si něco takovýho, dá se říct, no. Řekni to ve zkratce. Řekni to částku pozadu. Řekněte jméno. Hele, zhrnu to hrubě a nějak zaobalím, řekněme, že nepracuju pro nikoho, hledám pouze zakázky, co mi baví a kolik chci utrácet a jak dlouho chci pracovat. OK. Ale jako vzhledem k tomu, že máš otevřenýho broukera v Americe, tak hádám, že výlavaš jde na to, aby jsi dobře žil a ve svým karavanu a do toho ještě jako zvládal investovat, takže samozřejmě, jestli proto ti stačí dělat třeba 4 hodiny denně, nebo možná ještě míň, tak jo, to je, hele, já, pokud bereme YouTube jako práci, tak já prostě teďka pracuju třeba 10-11 hodin denně. Takže, a tak co jinýho tady dělat, že jo, chodit do gymu, chodit na procházky a samozřejmě jezdit do Brna, když někdo přijede, tak je to taky krásný, ale prostě grind mode, ve Vídni je grind mode, nedá se svítit. Nikdo jiný za mě ty peníze neviděla.
No, to je hodně hezký, jestli uděláš 100, přes 100 tisíc za měsíc a máš náklady v Turecku nebo Maroku, tak to je jako insane, no. Doktorant Hany. A já se nemůžu dokopat k bakalářce ve 24. No! Tak to je prostě... Máš tomu aspoň třeba půl úvazek někde? Protože jestli ne, tak jako chápu, že se ti asi žije jako bez problémů a tak, ale prostě čas... Pokud čas běží, vole! Ty prachy v těch akcích se sami nenastřádají. A nevím, jak z čeho pak budeš žít v důchodu, protože ze státního důchodu určitě ne. Hej, hoši, není to prdel, a děvčata. Čím víc peněz v mládí vyděláte, tím víc vám ty peníze potom ještě vydělají navíc, takže... Je nad tím potřeba přemýšlet takhle, no. Samozřejmě v nějakých rozumných... V rozumných mantinelech, ne, že prostě začnete dělat prostě kvůli prachům kraviny, ale tak. Ahoj, moje první legendárko, jsem před bosem, ale s málo HP, když tam umřu, budu moct jít pak znovu na bose? Ne, rambonite, ano, umřeš, spavneš se potom tam, kde jsi skončil. To znamená, pokud umřeš u bose, tak se pak spavneš před bosem. A nemá cenu čekat, protože HPčka se ti dobí jenom když seš po smrti v legendárku, když to takhle řekneme. Rozhodně se vyplatí potom chodit do toho legendárka, když máš třeba 80 až 90% HPček. Ideálně. Ne s 20% a zároveň je blbost čekat do 100%. Tak, Reowolfe, to si myslím, že máš hodinovku, jednu z nejvyšších tady na chatu. Takže... Hodně krásný. Mě taky Michal, no my jsme vlastně stejně staří, nebo podobně staří s Michalem, takže já jsem to stejně. Tardavé, myslím, počkej. Jo, každopádně dva duplikáty z 6 itemů. Nejseš první ani poslední, už to tady, přesně tohle to tady dneska nedopsal, je to docela skem, no. Však... Hele! Dělat školu jenom pro titul je kravina, ale... Například třeba v mým případě prostě bez titulu bych si v tom oboru, který dělám, ani neškrtl prostě. To prostě nejde, nedává smysl, musíš být aspoň inženýr, protože potřebuješ to fyzikální vzdělání. A já popravdě... Já si to tady říkám vždycky, já se musím živit hlavou, protože moje ruce by mě neuživily. Moje ruce jsou obě dvě levý, takže já musím tady, neříkám dělat kreativní činnost, to ne, protože já zase jako tak kreativní nejsem. To určitě, takhle určitě ne, ale no prostě přemýšlet, živit se hlavou, kdybych řekl, že to je jediná věc, která na mým těle funguje, tak... To by nebylo asi úplně dobrý, ale jediná věc, která mě uživí, jo. Radíme, dobrý večer, vidím tě, rád tě vidím na streamu. Žádnýho nekromancera Thorarine Rognvalde neznám. A ta částka taky nesouhlasí. Rado se stalo, Rambonite. Prvýkrát se ti povedlo přihlásit do DSF, tak to je důvod k oslavě. Mr. Killmop. Nebo spíš Mrs. Killmop. Tak gratulka k tomuhletomu nečekanému úspěchu. Kdo by to čekal takhle na večer, že se ta hra ještě rozjede? Triplikát? Co to znamená? Že ti padl třikrát stejný item? To by bylo snad. Padly ti aspoň jako jiný skin, že to byly třeba rukavice, ale padly ti dvě různý, ne? Což je samozřejmě furt hrozný, ale... Kdyby ti padly fakt tři stejný itemy z jednoho setu, jakoby tři rukavice z jednoho setu, tak to je fakt jako... To je hodně... To nevím, co na to mám říct, popravdě. Ale Reowolfe,
jako programátor je rozhodně nejlíp placená práce, kterou můžeš dělat hlavou, ale mě to strašně nebavilo nikdy. Mě to asi úplně nesnášel, jakýkoliv programování, furt to nemám rád a občas to musím dělat. A jsem z toho vždycky úplně nešťastný, takže to pro mě fakt není, ale kdokoliv, kohokoliv to aspoň trochu baví, tak v programování, ať už i když děláš jenom fucking webovky, tak v tom jsou strašný prachy. Každý dneska potřebuje nějakou webovku, každý dneska potřebuje nějaký jako zastoupení na sítích, prostě e-shopy, je to, to je prostě velký biznis, no. Prožil jsem s tím 4 roky, uf. Radíme, hele, úplně ideálně bys chtěl mít třeba první legendárko bys chtěl mít dojítý v neděli, druhý ve středu a třetí druhou neděli. Prostě jak ty 4 dny, no. Takhle, jako 3 smrti. Nebo takhle, ty těch smrtí budeš mít možná víc, protože ideální je nechat si dojídlovat třeba 80 až 90% HPček, jak jsem říkal, ale časově to vychází třeba na 4 dny na jeden průchod, když budeš lucky, tak i míň a ideálně bys chtěl stihnout 3 itemy během těch 11 dnů. Tak jo, první itemy tady na EU8 musím se zpamatovat a nic neprodávat, protože tady samozřejmě chceme full set. Dobrá. OK. Tak tady tu nejdůležitější věc máme. Samozřejmě by se hodilo, aby měla nějaký rozstylek. Kolik jsou to? Kamu, krásný, zaokrouhlený 550-kový itemy. Tak ty na sobě budu mít až do konce dungeon stopu, ti říkám. Jakože bez srandy. A zbranička. Jak jinak, kluci, jak jinak. Ta je. A runy ještě hledám vlastně. Já loupák, ale šance na epic předmět, tak to si tady rovnou schovám na druhý já. Tady toho je fakt hodně vlastně na té EU, jo počkej, zkušenosti už mám, že jo, jasně. Nebo takhle, počkej, na druhý já si budu odkládat legendárka a na vara si budu odkládat tady itemy s runou. Tohle je co všecko trash itemy, nebo trash runy. Tak jo, helma rozhodně jde na rozebrando. Tohle si nechám. Jenom abych tady měl poklízeno, tak to takhle poklidím. Varovi dám zbraň. Přemýšlím, co s tímhle, jestli to bude, tohle to bych možná rozebral, to je za hodně. Asi budu rozebírat tady, ale ty zase 4 miliony goldů, to je prostě. Hele kluci z EU8, rozebíráte epiky, anebo proplachujete na goldy? Já tady jsem jako fakt na váškách, to se vyplatí víc, no. Ten zázor vejčaj fakt dává, jak jsem měl. Už teda studený. Ale hře je na těle i na duši. A budu tady ještě, ty vole, budu chodit chcát celou noc. Jsem mladý prostatik. Mr skill mob, okej, pane skill mobe. Sorry, jsem občas s těma nikama trošku dement. Padly ti 3 meče duše? A proč řveš ne, prosím tě? Kámo, ten rozstyl, to je fakt démonice jak svině. To se nedá používat. To se nedá ani koukat. Počkej, co já potřebuji za maximální runy? Co ještě nemám? Goldy 50%, nutně, mimochodem. Do teďka jsem tryhardil správce arény, takže už mám un quadra gintiliony dokonce. Toho bych potřeboval. Kamo. No, mohl padnout třeba tenhle, no. Mimochodem první mazlíček mi tady na EU8 padl.
Nějaký shit úplnej. Tady, Krutokel. Škoda, že nejsem mák, no. Michale, závidíš, co? To by byly boosty na inteligenci pro tebe. No, bohužel. Ale počkej, tady mě to zajímá. Hoši, chybí mě dva mazlíčci. Jeden padá v pondělí, kdy už končí ten event na Egg Hunt. A druhý padá na svatodušní neděli. Takže gamba, 50% na to, že budu mít mazlíčky hotový už v pondělí. Já si kamo nekoukám. Prosím, prosím, ne krabokul. Teda vlastně jo? Promiň, jo krabokul. Prosím, prosím, buď hodnej. Yes. Let's go. Ty vole. Jsem to tady nějak nezvládl s tím rozvylepšováním. No nic, první krabu. Já jsem taky asi ani neplánoval, nepočítal s tím, že mi padne. Takže jediný Rafus utřel prdele, který mu padl tady ten světlový, světlový. Nice. To ne, že bych to... Dobře, nice epiku. Takže jediný mu Rafusovi fakt padl ten špatný, no. OK. No tak zemi teďka mám hodně co vylepšovat. Jo, jako hezky. Tady už si ti mazlí... Ty mogo, hotový mazlíci budou kucí, to je paráda. Let's go. Jasně, nehodík. Já jsem si, jako chápu, že to znělo asi, že jsem se ti docela vysmál, ale to nebylo vůbec plán. Hele, co týče hub, tak už jsem myslel, že tady dneska budeme pomalu končit, protože jsme toho utratili fakt brutálně moc, přes ty ultimátky to strašně jde do kopru úplně ty houby, ale baví mě to dneska, takže, no, mě to baví vždycky, ale dneska mě bavíte hodně i vy, speciálně hodně, takže dáme si ještě jednu ultimátku tady na EU8. Tak, já dočtu chat. Jaký jsou dojmy z přepracovaného legendárka? Já dal zatím jeden run, kde jsem dal všech 5 místností v aréně a když jsem čekal superskou odměnu, tak mi to dalo 3700 krystalů. Piu gane, hezký večer v první řadě přeju. Já jsem zatím bohužel měl smůlu, že asi z 5 nebo 6 runů, co jsem šel, tak mi to padlo vždycky tady ty skvělé místnosti. Kombat místnosti ve chvíli, kdy jsem neměl už žádný HPčka, kromě jednoho pokusu, kde jsem došel až k pátý, ale to už bych nedal, takže jsem měl jako 4 hotový. A prej na taverně je screen borce, který mu to dalo za 5 výher legendární zbraň, což je insane. V ličáku nemůžu mít furt štěstí, to je pravda. Runy mám velký hovno. A kolik máš, Michale, kolik máš run jako ve správci arény? Jakože doslova nic? Nice. Čarce dáváš? OK. Denis si o ní končí v jednu, protože se posouvá čas. Play už to má započítaný posun času. Ale končí to normálně o půlnoci. Ne, jo, ano, teda promiň, ano, on dropí pále, jo, ne, houby, ne, rozptyl se nemění, promiň, jsem teďka úplně zmatkoval. Rozptyl se nezmění ani když zbraň propláchneš. Ale já myslím, že to takhle jako nevychází kvůli té změně času. Nepočítal bych s tím, že ten event bude až do pondělí do jedné nebo do dvou rána. Pokud je to nastavený špatně, tak to jenom posrali kluci a vůbec bych se nedělil tomu, kdyby to ještě v neděli tam jde opravoval a vymetlo to s váma. Takže na to já spolíhat nebudu. Respektive já už mám ty odměny všude vybraný. Na EU5, teda na EU8 mě padly mazlíčci prostě relativně na prd, protože tam jsou ještě pořád nemáme letní a podzimní. Některý podzimní. Takže tam jsem to fakt jako odstral. Ten krabokul nic moc. Ale pak ten druhý, co mi padl, ten je úplně shit. Ještě letní, který bude padat od června, kdyby padl aspoň podzimní, víš co, ale padl letní. A teďka tady na EU5 mi to dalo naštěstí jako dobrou gambu, no. 59%, jo. Tak díky táto, to už jsem tady někde viděl. Dneska si večer vyloženě užívám, tak to mám radost. Doufám, že budete chodit i další dny, že vás to neomrzí. Ale já se fakt bojím, že kámo, po sobotním streamu budu už všude na nule. Budu normálně
A jako když tak prostě dobijem na EU5, nebo na EU8 určitě, i na EU5 a budu chodit ty pozemka po jednom, no. Aby jsme to trošku natáhli. Hlavně ten drunk streamek. A hlavně že jo, já bych na EU8 určitě, ale ideálně na EU5 bych chtěl pozbírat všechny ty nálepky kvůli legendárním gemům. Takže máme před sebou velké cíle, no. OK, hro. To jsem nepočítal s tímhle, díky. Schválně jsem šel teďka do dveří, abych měl pak ještě HPčka na to přežít minibose. Tak to máš docela hodně, Michale. To už máš docela solidní šanci, no, na ty maximální runy. Jako když ti nepadne 50% na... 50% na šanci na epic předmět, tak to je v pohodě. Co to dá? Ale chceš hlavně, že ho goldy. 50 korun českých a 0 haléřů from Heyhouko. Ahoj, chci se zeptat, kdy můžu dávat mazlíčky na level 200. Děkuji za odpověď. Cením, že jsi poslal příspěvek, když se něco ptáš, to by byl pěkný zvyk, ale tak to asi nefunguje. Děkuju moc, Heyhouko, za 50 korunek. A mazlíčky můžeš vylepšovat na 200 v momentě, kdy máš všechny mazlíčky ve všech elementech poražený jakoby v habitatech. Takže musíš mít fakt všechny mazlíčky. Musíš mít všechny mazlíčky přístupněný k nalezení. Ve všech elementech. Dej si pro tobě dana na EU5? Hele, Piškote, to bych musel poskypovat duel tak na úroveň 50 a protočit nový gemy. Pak by to šlo, ale... Myslím si, že na to nejsem. Kámo, já jsem... Jaký free-to-play hráč jsem, ty jako... Houbičky dostávám, podívej na to. Kolik jsem teďka? Top 3 na EU5? Už jsem byli top 2 dneska. To myslíš vážně? To je za loupáka tady, kámo. Já podle mě vyklikal adventuromat, že ho to hodilo tak vysoko. A tak to sfarmím, že jo? Kámo, tak tohle je nejtrapnější farmení pozice 1, co jsem kdy viděl. To už musím být, ne? Kolik mi chybí? On ta hra to zase neukazuje jenom. Počkej. No jasně, jsem top 1 už. Zpamatuj se, hro. To je trapný. Hej, tak mám víc vyhlasů než tady frajer Assassin. A nic zase, no. Ta hra mi ani neudělá radost, abych já udělal radost Piškotovi. To je v prdeli. No nic, tak se podíváme za chvilku. Třeba to tam pak bude. Za 4 výhry asi 3000 železa. No, tak to chápu, jsi byl zklamaný. To není úplně to, co... To není úplně to, co chceš. Tohle jsem taky úplně nechtěl. Komu? Scam. Já nemám ani klíče. Včera jsem musel koupat nový jabko, starý, který jsem měl týden, jsem nechal na autě, neuvědomil si to a skončilo pod autem. Nerozdechal to. Tak to jsem ještě... To jsem ještě neslyšel, že by někdo si rozflákal novej telefon po týdnu. Já si svůj telefon, který už se neprodává, budu hýčkat, dokud se mi úplně nerozpadne, dokud bude mít aspoň nějakou softwarovou podporu. A jsem s ním úplně spokojený, doufám, že mi vydrží aspoň 5 let. Ano, Denisi, ano. Nevím, jak to má player nastavený, nechci toho komentovat. Raketčíka? Hej, Michale, ty fakt, hej, kamo. Ten, jakože, Knight toho nakecal hodně na streamech, ale v tomhle měl pravdu, jsi největší haluzák, jaký ho zná. To teda jako... To teda musím souhlasit, protože... Neskutečná, hej. Jako... Zbraně legendární a ještě... A ještě jde tohle k tomu. Raketčíka, kámo. Silvestrovskýho mazlíčka, chápeš, to bude. To je snad nejlepší, co ti mohlo padnout, ne? Těžkotur bude tak v říjnu, myslím, je 13. pátek. Tihleti, Pravosvit. OK. No.
Ne, mu fakt vylepadl nejlepší mazlíček, co mohl. Já se posadu. Jakože v ohni, ale to je jedno, prostě budeš mít silnější element teďka díky tomu. Haluzák. Tak, top 1 máme. Piškote. Pro tebe. Vybojoval jsem to tvrdě tady na Nebožákovi, který doklikal zrovna stroj času, nebo fakt nevím, jak se sem dostal. Ty kokos. Je tam, je tam. Doufám, že budu i v mezinárodní aréně. Asi ne. Ale mohl bych. Díky, díky, Mikiči. Jo, děkuju, děkuju, 25 tisíc odběratelů. Hele, jde to krásně, už 5 let to jde. Krásně 1000 odběratelů za rok, protože 20 tisíc odběratelů jsem měl taky. S nějakým náskokem, než mi bylo 20, pokud se nepletu. Ne, vlastně chvilku potom, co mi bylo 20, podle mě. Takže za 5 let jsem udělal solidních 5 tisíc odběratelů. To je strašný, kámo, to je fakt špatný. Ale je to fajn, no. Taková poslední nějaká malá metička, který se ještě jakožto SF YouTuber, SF content creator můžu přiblížit. Myslím, že mám pořád víc jak Dorzer, to je hlavní. Neutral si myslím, že už mám víc, nebo jsme teďka na tom hodně podobně. Bandit, dobrý večer. V září, ok, Denis, díky. Ale nad Dorzerem myslím pořád vedu. To je důležitý. A koupil jsi znova ten samej Reowolfe, nebo jsi koupil něco levnějšího teďka? Z jakýho jsi upgradeoval? Z jakýho jsi upgradeoval? Já třeba jsem absolutně nechápu, že si někdo kupuje nový iPhone každý rok, to je podle mě úplně nejhůř vyhozený prachy, co můžu udělat. Jako fakt, že bych jel na dovolenou za to. Nebo prostě si koupil nějaký zážitek, ale jako prostě, no, jako doufám, že to nikdo nedělá. Tady z chatu. Zdravím českou SF legendu, jak to dneska jde? Jonáši, dobrý večer. Jde to, hele, skemuje to hodně ta hra, ale bojuju vůči tomu skemu tak, jak nejlíp umím. Takže je to fajn, baví mě to hlavně, to je důležitý. Mohl by mi teďka ideálně ty combat dveře padnout, ne když budu tady jako na hniličku doslova. Ale to bych asi chtěl moc, já zas vidím, že mi ty dveře tam padnou teďka. A nebo ať jsem na hniličku, a pokud teda, jak psal Revelen, funguje to, že když umřeš v prvním patře, tak se spavneš před něma, tak to bych bral. Zariskujem za ty goldy. Typugo. Gamba je život. To je divný, Davide. To je divný. Seš si jistý, že jsi nedostal žádnýho mazlička? Ty jsi dělal odběr kvůli metinu? Já jsem netočil nikdy metin, Mikiči. Jestli to teda platí na mě. Metin jsem, kámo, nikdy nenatočil, podle mě. Byly asi 2 videa z World of Tanks, ale Metin nikdy. Hej, to nebudu ani komentovat, to je prostě výsměch. Ok, z 12 na 15, to je takový minimum, podle mě rozumný. 3 generace. Houby do šejka, hele, houby do šejka přes Creator Coco Display jsou podle mě dobrá investice. Pro mě určitě. Tak, Dube, přesně. Lepší prodat auto a koupit za to houby, přesně jak. To je můj styl, tak to mám rád. Padla mi zbraň. Tady na EU8 i na F16. Jediný server, teď tam bude ta Combat Arena, čekuj. Tady s tím hajzlem zase otrávením a bez životů. Upeju vyhlížím.
15 Pro Max a do té doby, dokud mi to budou podporovat, tak ho budu používat. To je dobrý přístup, jakoby já bych stejně těch kolik 40 tisíc nebo 35 tisíc za telefon nedal, ale když to máš jako takhle do konce podpory a počítáš s tím, že ti to vydrží třeba aspoň těch 5 let, tak je to ještě jako pochopitelný, no. Já jsem prostě chtěl mini, takže pro mě to byla nejlepší volba. Chvíli jsem uvažoval nad 11 pročkem, ale tehdy, když bylo ve slevě ve Vodafonu asi za 17 tisíc nebo něco takového, nebo za 18, tak jsem na to neměl tehdy prachy. A jsem rád, protože 13 mini, to je láska. Kámo, to se stalo po druhé za sebou! Chápe, viděl jsi to, vole, předtím tam byla ta fontána za... Ty vole, já... kámo, mám dost, vole, už mě ta hra začíná pěkně... Já nechci být prostý, ale ty vole... pak mi padnou 49% goldy, to je fakt kámo výsměch. Ježišmarja. Už mi, vole, vyrostla reakční žilka. Na čele. Na spánku. No nic, velký boucháč, ale teďka tam budou určitě ty kombat dveře. Ještě nebyly, ne? Teďka ještě nebyly kombat dveře, pokud se nepletu. Teď by mohly být. Pojď, kombat dveře, no dávej. Hro, teď je ten čas. Teď je ten čas, dej mi kombat dveře, já se nedělám prdel. Samozřejmě, že ne. Ne, sorry, já jsem na tu hru už trošku nahněvaný, protože... Dneska to skemuje fakt hodně, dneska jako je to hodně poctivá skemáš, to si budem. Jonáši, já bych čekal, že takhle k večeru budeš chtít vidět jako Kugiho v dobrém rozpoložení, ne Matt Kugiho. Kámo, prostě uklidnit člověka v klidu, ne, to je skvělý. Ještě jsi mohl napsat něco jako buď dobrý, to bych taky ocenil. Takovou radu. Co to dáváš? Co platíš? Moje kšeftě? 50 korun českých a 0 haléřů from Jiří Prokeš. Ahoj Kugi, mohl chtěl bych se ti jen zeptat, mojí přítelkyni nejde vstoupit do legendárka, ani na PC, ani na mobilu, kde mě to jde, píše to vždy error. Děkuji moc, Jirko, za 50 korun a k tvojí otázce, a je tvoje přítelkyně level alespoň 50? Protože bez toho se do toho legendárka nedostane. Pokud je, tak na telefonu musíš aktualizovat aplikaci, ideálně, a na počítači, jako Steam by měl být automaticky aktualizovaný, stejně jako webová verze, takže tam popravdě mi dochází trošku nápady, no. Já tady jsem asi na Battlemagovi, jsem úplně zmatený. Tohle rozeberu. Doufám, že jsem teď jsem vůbec nekontroloval, jaká tam byla runa. Teď doufám, že žádná dobrá nikde. Kvalita 5, to nepotřebuju. Helmu na proplach, jasnačka. Tam mám tady tyhle ty mrkve. To je kravina. Šance na epic předmět, tu už někde bych měl mít, ne? Jo, tady ho mám. Tady mám druhou, výborný. Celková odolnost, fajn, to se bude hodit. Goldy potřebuju trošku vyšší, ale přátelé. Na kolik ubíde ultimátko, tak 850 až 900, Matěj. V Řecku za 23, v přepočtu, jak to, že to tam tak levný. Kapacitu bych asi vždycky jako... OK, 256 GB dává asi smysl, ale nepotřebuješ prostě půl tera v mobilu, to mi přijde jako úplně přepal. Hezky, Gare, gratuluju, dobrá práce.
Jak jsi na tom s drahokama, by the way? Už máš pomocníky vybavený? Update, no jasně, to jsem doufám taky řekl. Bandite, to, že dostaneš prokletí hnedka po první, je podle mě taková klasika. To nad tím bych se ani nepozastavoval, to je prostě klasická skema, že hele. Ale tady celková odolnost. To nebudu kámo měnit vzhled za 10 houbiček, prostě vůbec, nazdar. Goldy jsou cesta. Zadaři mohou být příšery, vůbec mi to nepřekvapuje. Tak, komba dveře, teď! Ne vole, prostě ono to prostě počká až vykapu. Opaž se mi hodí teďka, fakt se opovaž. Zuki, nehraj tu dotu, vidím tě. Já jsem smutný. Hoď mi tam ty dveře teďka a normálně exploduju. Vyvřu jak papiňák, ty vole. Otrávení? OK. Já myslím, že je to automaticky, jinak ti to ani neotevře ten program. Tak to je hodně divný. To ani nejde, to jako ani nejde jako nějak povolit nastavení, to máš automaticky. Tak člověče, fuf. Ale ten telefon, když aktualizuje, tak by to tam mělo jít. Fakt jako, neslyšel jsem ani, že by někdo měl takovýhle problém někdy. Fakt o tom nevím, takže... Zkuste no. Zkuste tu aktualizaci. Tak, heal. A teď bude Combat Arena, hoši. Teď to tam cítím. Protože ještě nebyla a tak aspoň uvidíme teďka, jestli je... Kde jsou moje houby? Uvidíme, jestli je garantovaná. Hej, asi buď pátek nebo sobotu stream nebude, protože na to fakt jako nemám rozpočet. Nebo budu muset cvičnout na normální rany. A nebo dobít. Dobít je vždycky cesta. Z města. Tak co? Posledních pár pater na Combat Arenu. Jasně, žádný gold nebudou, chápu. Nechci. Posledních pár pater, hochu. Kde je moje Combat Arena? Teďka přijde, že jo? Skem arena. Co jsi to dáváš? Co platíš? Moje kšeftě? 49 korun českých a 0 haléřů from Tadedav, 3x ulti run a 9 nálepek štítnic po 12 pro plachách. Dík za nálepku. Štítnic? Jaký štít? Jo, pro plachách, promiň, sorry, jsem se zmatkoval. Po 12 pro plachách. Ježiš, to je strašný, kámo. No jo, tak evidentně nejsem jediný, koho ta hra skemuje. Tak to mě jako mrzí, no. Dobrý mrzimor. A tak tady dáve, stejně jsi měl v plánu těch ultimátek aspoň 6, ne? Na nálepky. Tak to ještě ti padnou určitě nějaký. Výborný. Tak asi není zaručená je ten kombat, ta kombat arena tady. A nebo jsem idiot a už jsem ji tady jednou měl, ale podle mě neměl. Takže to není zaručený. A zase budu muset healovat, že jo, před bossem, pokud mi tam nepadne nějaký heal. Heal! Zuki, říkám ti, nehraj tu dotu. Dobře no, tak. Neskončíme úplnou tragédii. Cením. A myslím, že... Jo, Patriku, si měl by fungovat. No, severní pol dodávku asi úplně nepitneš, Rio Wolfe. A jako... Je to vůbec reálný?
To bude stát hrozný prachy, ne? Aby si nějakýho průvodce a neumrzl tam někde. Sedmičku za 16? Tak já jsem kupoval 13 miny za 18. Nějakých 8 měsíců po vydání, nebo 10 měsíců po vydání. Jako, když chceš pročko, tak... Jako, dát 30 za iPhone, je to hodně. A dát 30 za nějaký usmolný Android, to fakt nechápu. Leda za ten, vole, Galaxy Flip, kámo. Mi 2, hodně cool. Dám tomu ještě jak 5 let. A pak samozřejmě přijde Apple s ohebným telefonem, který bude fungovat na rozdíl od všech Androidů a nebude se kurvit, tak si pak koupím ohebný Apple, aby byl malinký. Wolfere, čavec. Dva epic rany ani jedna gana, což mi jako hráče zabolí. Myslím, že dva legendární rany. To nevím, proč jako hráče jdeš legendární rany, ale... Padne, neboj, padne, dokonce podzemka padne. Stejně to budu dělat, Michale. Přesně, full dungeon stop. Ano, reálně se všechno jako full zlevňuje. OK, jako... Dřív si nedal prostě celou svoji výplatu v čistým za telefon, ale... Jako, jinak se veškerý statky ostatní zlevňujou, možná kromě nákladů na bydlení. Vypte si, že kolik stojí nafta nebo benzín. A před 12 rokama stála to stejný, nebo byla dražší dokonce. Dneska máte prostě o 50% větší plat průměrný. Například. Šestka železa. Ha. Já doufám, že když na to tak dlouho čekám, takže mi se to pak pojede to legendárky, ale to jo, legendární tém navíc. Tak pomiň. Kde jsi probal sehnal Pro Max za 29,5? To bylo s nějakým cashbackem, s nějakým výkupem nebo něco takového. Rukavice už mám pocit. Brnko ještě ne. A přívěšek taky myslím ještě ne. 551. No, rukavičky už máme. No, nedá se svítit. Tak dva staty. Jauajs. Kde houby, prosím? Pojď, hodiny! Ale jo. Hodiny! A pojď, do třetice! Kudia. Hej, co to je? Co se to děje? Kámo. 4 feedovací dveře za sebou. Tak to je konec. To je konec, hoši. Extrém. Jestli myslíš kód na legendární podzemí, tak to dává vždycky 25 houbiček, Mati. Nebo nevím, jaký jiný easter kód myslíš. Jako, to není tak špatný za 10 000 euro prostě severní pól, když je to něco, co tě prostě zajímá. To je prostě jako achievement, jako být na severním pólu, ty vole, to není jako jet k nám malé divy na dovolenou, to je hodně cool. A za ten servis to trvá určitě třeba tak jako minimálně týden, ale spíš 2 týdny, ne. To mi přijde jako fair cena. To, ještě s letenkama, jo? No tak to je podle mě hodně v pohodě. Jakože já bych to, pro mě to není, já mám rád svůj komfort. A fakt nepotřebuju být na severním pólu, ale pro dobrodruha jako ty. Pětkrát arena taky podle nějaký shit. Hra s kemu nejde nic. Hele, tak to nech na zítra, teda zítra je taky den.
Jo, hele, nálepky do Alba jsou super. Já bych ideálně stejně chtěl všechny, takže nálepky do Alba ceníme. Měl S8 plus 7,5 let a teď jsem si koupil iPhone 15 Pro, zatím spoko. Tak to je hodně dobrý, ajduško. Takhle by se měly měnit telefony. Já jsem měl... Jsem měl 3,5 roku Nokia, jakou si už zaflusanou, už nevím jaká to byla. Pak jsem měl 3,5 roku HTC Desire. Pak jsem měl 2,5 roku HTC Desire něco jinýho, nějakou úplně strašný pádlo, 5,5 palců s obrovskýma rámečkama, ještě reproduktorama nahoře a dole, co to měly ty HTCčka, to byla strašná kráva. Pak jsem z toho byl tak smutný z toho velkého telefonu, že jsem si koupil SEčko, první iPhone, a ten jsem měl 5 let přesně, teďka mám 13 mini. A 13 mini si budu držet, protože prostě malý telefony jsou zázrak. To se ti dělo s požehnanýma dveřma? No, to taky není špatný. To je actually ještě lepší. A ok, hate you. Jasně, to dává úplně perfektní smysl. Tak, máme 0 klíčů. Necháme se tady oskimovat. Dobře. Takový jako mid. A. OK. Jako ještě bych mohl něco rozebrat, co? Tady bych to rozebírání docela chtěl dát. Kde dáme tohle, no? Takových itemů mi ještě padne. Jo, vzor. Máme nakrmeno. Tak, naklikáme tady výdrž a zase všecko do síly. Nice. Docela zarobené. Dvě ultimátka a skoro miliarda plus itemy, takže více jak miliarda. No, přesně miliarda. Hodně nice, spoko. První legendární zbraň ale rozptýlil 990 až 1100 a... Tak se napadne ještě jedna, no, když máme celý dva sety teďka už. To je jako nepříjemný, no, taky bručkat ještě na jednu, co si budem. Tohle je docela skem zbraň. Teď nevím, jestli jsem si náhodou... Jo, ježiš, já jsem idiot. Tady jsem měl tu celkovou odolnost, že někde, kterou jsem si rozebral. No tak jsem to ještě nějaký padnul, no. Jo, celkově ty celkový, já mám tady jednu celkovou odolnost, OK, potřebuji ještě dvě, měl jsem jednu, kterou jsem si rozebral, naprosto retardovaně. A tady mám samý nemaximální runy, tak to je výborný, to je fakt skvělý. Šanci na epic předmět a ještě mi chvíli maximální šance na goldy a dvě celkové odolnosti, to by mělo časem padnout, to by neměl být problém. A runa na zbraní samozřejmě. No a tak tady je to Vana Donate. Tadavé, nech si to na drunk stream. To si myslím, že bude efektivnější využití. Tady těch legendárek tady bude ještě hodně, ještě minimálně 3 ultimátka a pak pojedeme normální rany, takže tak. To mám úplně pálý red z toho zázvoru. Ah! Tyhle ten spodek fakt kope jak svině. Uf! 3-4 týdny za 10 000 euro, tak to je hodně fair. Takže bez srandy, jako je to hodně peněz, ale za ten zážitek je to hodně fair. To je jak jít na Mount Everest prostě, podobnej zážitek. Asi ne tak rizikovej, ale... Co se týče flexení, tak podobnej. Ha! Co jí to dává? Podívej, jak ti to tak krásně čte ty donaty teďka. Ne jako týden zpátky nebo dva. 49 korun českých a 0 haléřů from Tadeda. Can't wait for drunk stream, ten bude v topu. Drunk stream, ten bude v topu, souhlasím. Drunk stream bude skvělej. Hele, šel bych to máš do té arény, jako stejně ti jako z těch protivníků ti padnou buď to klíče, stejně jako z každých jako ostatních, anebo goldy, takže šel bych tam, určitě.
Jakože třeba dostaneš fakt ten legendární item navíc, to by bylo skvělý. Ty už... Ty zda neuhořilku? Ty kokos! Dobře! Dobře Michal, hodně nice, hodně nice. Já si počkám na full, počkám si na full LEGO, buď zítra nebo v sobotu a hádám, že v neděli bych natáčel video, no. Uteče mi tady pár dnů, kdy budu jich mohl vylepšovat mazlíčka, ale to asi přežiju, to asi přežiju. Hodně nice, gratulka. Jsme stejný level, tyjo, to je jeden, máme podobnou, ah, ne, máš o level víc, máš o level víc. Máš víc dalných podzemek někde. To ne, Rio Wolfe, hele, to ne, ale je to moc hezký cíl. Klíčník a ve čtyřech dveřích? No klíčník je garantovaný, Petře, klíčník je garantovaný, takže to se ti vůbec nedivím. A jestli myslíš toho, co dává debuffy a dává ti klíče, tak ten se vyplatí často. OK, USB-C je docela, fakt, USB je docela banger, Dynamic Island je fakt takovej, taková jako game changing věc, jo, nebo game breaking věc, tak to čumím. Hezky. Správný potrhet kryt Pobertova plánku za mě v topu. To musí vypadat kurňa hezky. Hezky, OK, já mám normálně Origo, protože koženej, hrozně mám rád kožený věci, kámo, miluju kůži. Ale... Pobertův plánek je, zní jako hodně hezký. No nic, tak zítra dobijeme houbičky a pokračujeme krase jízdě. Z dnešního streamu všechno trvalo kolik? 2,5 hodiny skoro? 2,5 hodiny přesně, takže hádám, že dneska po roce zábavy pro vás doufám, že jste se dobře bavili, hádám, že jo, že jste tady vydrželi tak dlouho. Zítra zase kolem té 7., 8. start, něco takového zase napíšu na Discord. A asi to zítra bude kratší a v tu sobotu a pak v neděli prostě vytřískáme zbytek, ale v pátek sobota se rozhodně zaměříme tady na full LEGO set, abych mohl pak v neděli točit to video, který by pak vyšlo třeba asi v pondělí, něco takovýho. Poslední dvě podzemka na rok a půl skoro. Růstu. 13 pro byl dobrý call. Hele, ta 13ková generace se podle mě hrozně povedla. Tam fakt jako i ty normální 13 iPhony. I teďka bych doporučil každému, kdo chce iPhone novej a nechce zatrat bambilion, aby si koupil 13ku pořád. Stojí třeba 16 tisíc nebo 15 tisíc a máš tam pořád ještě i jeden z nejnovějších procesorů. A za rozumnou cenu. Můj největší životní cíl? Být šťastný. Aspoň chvíli. To je podle mě nejušlechtilejší, nejvíc basic, nebo ne, nejvíc basic, ale basic na vyřknutí, ale zároveň komplikovaný životní cíl, takže nic menšího tam nemám, hele. Díky za skvělý stream, děkuji za pochvalu, Vličáku. Těším se, až tady se potkáme, buď to zítra, nebo brzo. Taky budu smíkat na náši, zítra je spousta práce. Jo, Mikiči, hele, rád bych kecal dál, ale potřebuji, aby nám nějaké hubičky zbyly ještě a zítra taky den, prostě taky potřebuji. První pokus na stávání je v 6, abych když tak skýl gym, než půjdu do práce, pokud mi ještě nebude dobře, tak gym skipuju, ale i tak. Je lepší teďka spát pro mě hodně, protože fakt už s tím bojuju asi 4 dny s tou rýmečkou a musím to vybojovat, abych tady mohl každý den večer streamovat s váma. Myslím, že toho bylo dost, no, myslím, že toho bylo dost sebou. OK, přeji vám dobrou noc a nebojte, vidíme se hnedka zítra, takže nebudete po mě truchlit dlouho. Pokud si uděláte čas, tak se tady zase potkáme. Mějte se krásně a zatím čau.